Byl to rachot hromu, který mě probudil z již tak narušeného spánku. Po hřmění následoval ten nejintenzivnější dešť, jaký si pamatuju. Celá událost trvala jen 10 minut. A od té doby začal dešť zpomalovat. Teď, když jsem byl v tuto nešťastnou dobu zbuzený, rozhodl jsem se, že už dál spát nebudu. Stejně jsem měl před zkouškou, na kterou jsem se potřeboval něco naučit. Být programátorem umí být pěkně náročné. I tak jsem se ale rozhodl, že se prvně najím. A pak si dopřeju nějaký ten kofein. Sakra, jsem jak praštěný bydlem. Domov je zvláštní věc. Jednou je to místo pohodlí, které se během chvíle může stát zcela neznámým. Moje máma byla na služební cestě, která měla trvat jeden týden. Mezitím jsem z velké části trčel doma, na místě, které mi v její nepřítomnosti připadalo nepříjemně prázdné. Bydlím v poměrně venkovské oblasti. Nejbližší větší město je vzdálené asi hodinu jízdy na kole. Vešel jsem tedy do obývacího pokoje, v němž se nacházela i kuchyň. Rozklepl jsem na pánev vajíčka a zatímco se smažila, jsem z kávovaru vyčistil zbytky a naplnil ji čerstvě namletou kávou. Byl jsem trochu zmatený z té rutiny, tak jsem se na to snažil nemyslet. Když káva i vejce byla hotová, přesunul jsem se na gauč, abych si vychutnal brzkou ranní snídani. Vyrušil mě pohled na známou postavu stojící těsně na hranici dosahu světla. Byla to známá postava mé matky. Stála zvláštně, nepříjemně zpřímeně a celá napětá. Zavolal jsem na ní a zeptal se, jestli se vrátila ze své cesty dřív. Jako odpověď se mi vrátilo strnulé a napjaté. Ano. Postava se strhavým, ale rychlým pohybem otočila čelem ke mně. Její tvář se stáhla do napjatého úsměvu. Byla promočená, jako by stála venku po celou dobu té bouře. Slyšeli jste někdy o myšlence, že Uncanny Valley existuje proto, že jsme se kdysi báli něčeho, co se maskovalo jako člověk? Teď už té teorii věřím. Ty oči mě naplnily hlubokým intenzivním strachem. Každý chloupek na mém krku se okamžitě zelektrizoval. Nějaký instinkt, vypálený hluboko v mé mysli, mi říkal, abych utekl. Navzdory intenzivnímu strachu jsem stál jako přibitý. Racionalizace se mi hrnuly v těch částí mozku, které byly vhodnější pro abstraktní myšlení. Byl jsem unavený. Nečekal jsem, že někdo bude doma. Vyděsila mě jen bouřka. Hlavou se mi honily racionální důvody, proč se nebát. Nervózně jsem pronesl něco o tom, že by se měla převléct z těch promočených šatů. Následovaly 3 vteřiny ticha. A pak to se stejným znervozňujícím tónem proneslo. Ano. Náhlý záblesk hromu ozářil postavu. Teprve v tu chvíli jsem si všiml, že proporce toho, co jsem považoval za svou matku, jsou hluboce mimo. Její ruce byly příliš dlouhé. Nohy nepřirozeně ohnuté, jako by obsahovaly jakousi jinou kostní strukturu. Krk byl groteskní. Zdálo se, že je ohnutý na více místech. Pomalu jsem ustoupil o krok zpět. V tu chvíli jsem to uslyšel. Jako nůž prořízl ticho stejný drásavý tón. Pojď ke mně. Ta věc, stojící v mém obývacím pokoji, to pořád opakovala. Pokaždé o něco hlasitěji. Pojď ke mně. Pojď k mamince. Pojď sem. Šel jsem pomalu dozadu. Nejprve jsem vešel do chodby a pak do svého pokoje. Zavřel jsem dveře. Ani ne za chvíli jsem uslyšel zaklepání. Joa je, jak rychle se ta věc vůbec mohla pohybovat. Ozvala se další 3 zaklepání za sebou. Každé z nich bylo intenzivnější než to předchozí. Poté nastalo několik vteřin ticha, než klepání začalo znovu. Sílilo a sílilo, až připomínalo spíš bušení než cokoliv jiného. Udělal jsem jedinou věc, která mi ve stavu narůstající paniky připadala rozumná. Schoval jsem se do skříně. Bušení pokračovalo. Bylo
proběhlo čím dál hlasitější, až se nakonec ozvalo jedno hlasité bouchnutí, když dveře pravděpodobně povolily. Ze skříně jsem viděl jen zlomek místnosti, ale stačilo to na to, abych si všiml něčeho, z čeho se mi sevřel žaludek. Na posteli ležela moje kočka. Na dohled. Byla tak milá a něžná. Skoro 3 roky byla mou stálou společnicí. Udělal bych cokoliv, abych ji ochránil. Když kočka spatřila, jak se do místnosti přesunula ta podivná postava, prakticky se zdvojnásobila. Začala syčet s takovou intenzitou, jakou jsem nikdy předtím neslyšel. Tvor se nezadržitelně pohyboval dopředu. Pomalu byl zahnán do kouta. Má kočka zvolila útok a skočila potom tvorovi. Tvor se zapotácel a zdálo se, že byl poněkud šokován zuřivostí kočky, která se proměnila v zuřivé kloubko skřípajících zubů a drápů. Využil jsem té příležitosti a vyskočil ze skříně. Zvedl jsem tu věc s rychlostí umocněnou adrenalinem, který mi koloval v žilách. Praštil jsem ji přímo do krku. Chvíli jsem tam stál jako omráčený. Pak jsem využil příležitosti, popadl vyděšenou kočku a utíkal ke vchodovým dveřím. Kočka mi přitom způsobila několik hlubokých škrábanců, ale nepřestával jsem ji držet. Když jsme vyběhli ven, pole před naším domem ozářil blesk. To, co jsem uviděl, mě uvrhlo do ještě větší paniky. Na deštěm zmáčeném poli stálo nejméně 8 postav, podobné té, která se proháněla v mém obýváku. Doběhl jsem ke kolu a naskočil na něj, přičemž jsem v jedné ruce stále držel velmi naštvanou kočku. Vymanévroval jsem kolo na ulici a začal deštěm projíždět jednou rukou. Rozhodl jsem se, že zamířím do nejbližšího města s policejní stanicí. Jak jsem tak pokračoval v jízdě na kole, viděl jsem věci, které asi nikdy nedostanu z hlavy. Jedna z těch věcí polikala bezvládné lidské tělo, stejně jako jeden z těch mohutných hadů, které vídáte v přírodopisných dokumentech. Krk té věci byl tak strašlivě natažený. Skrz nataženou poloprůsvitnou kůži bylo vidět tlusté žíly. Její mrtvolné oči mě sledovaly, když jsem projížděl kolem. Ale naštěstí ta věc byla právě zaneprázdněná. Když jsem se blížil k mostu, který odděloval mou vesnici od otevřené zemědělské krajiny, zaslechl jsem za sebou jakési skřeky. 3 z těch věcí za mnou běžely po 4 a doháněly mě, zatímco jsem pokračoval v jízdě na kole. Byly neuvěřitelně rychlé. Jel jsem na kole rychleji a rychleji. Most se blížil a s ním i vití a skřeky. Zrovna když jsem přijel most, narazil jsem ve špatném úhlu na kámen. Přeletěl jsem přes řídítka. Přistál jsem těsně vedle mostu na boku. Kočka přistála na 4 a bez váhání se otočila čelem k přicházejícím stvůrám. Chtělo se mi brečet. Tohle bude jistě konec. Nikdy neucítím dotek letního slunce na své kůži. Nikdy neuvidím svou skutečnou mámu. Tohle bude konec. Modlil jsem se, aby mi alespoň dopřáli tu milost, že mě zabijí dřív, než mě sežerou. Připravil jsem se a čekal na konec. Ale ten nepřicházel. Když jsem se odvážil otevřít oči, uviděl jsem ty tvory, jak vzpřímeně stojí na druhé straně mostu. Teď už jsem dokonce jasně viděl, že mezi nimi stojí i ta věc v podobě mé matky. Z jejich úst unikla jen 2 slova. Pojď sem. Nespouštěl jsem z nich oči. Nabral jsem kočku. Samozřejmě se to neobešlo bez protestů. A nasedl zpátky na kolo. Od té doby už uplynul týden. Byl jsem jedním ze 2, kteří tu noc přežili. Úřady nemají žádné vysvětlení. Téměř 700 lidí, celá vesnice se pohřešuje. Stopy krve, známky boje, ale ani jedno tělo. Po těch stvořeních nebylo ani stopy. Zdá se, že prostě zmizeli zpátky do pekla, odkud přišli. Máma se to dozvěděla a vrátila se dřív. Díky konfrontaci se smrtí jsem si stále více vážil lidí, na kterých mi záleží. Vážím si každého dne, který spolu ještě máme. 2. přeživším byl starší tvrdohlavý muž jménem Jan. Pochopil jsem, že v té vesnici žil celý svůj život. Podle toho, co jsem slyšel, moc nemluvil. Nemluvil do zpráv a zdálo se,
že chce mít jen svůj klid. Mluvil jsem s tím člověkem jen jednou. Na to ve chvíli, kdy po rozhovoru s vyšetřovateli případu opouštěl policejní stanici. Pečlivě jsem zvolil svou otázku a zeptal se, jestli o těch věcech něco ví. Povzdechl si. A se strohým tónem mi odpověděl. Rychlou prs. Tomu asi nebudete rozumět, ale v překladu to znamená, ti, jež běhají v dešti. Jediný telefonát. Po letech služby u policie jsem nikdy nezapomněl na jediný hovor. Směna začala jako každá jiná. Začátek v 9 hodin večer. A přede mnou dlouhá směna. Byl chladný pondělní večer, takže jsem očekával relativně klidnou směnu. Po večerní instruktáži jsem si vzal klíče od auta a naložil do kufru své vybavení. Náš tým byl málo početný, takže jsem byl na večer v jedné posádce. Byl jsem za to ale rád. Vždycky jsem byl raději sám. Zjistil jsem, že před ostatními musím nasadit masku, ale když jsem o samotě, konečně jsem mohl být taky jednou sám sebou. Nevím proč, ale být sám mě vždycky uklidnilo. Možná to bylo tím, že jsem cítil, že mě ta práce už nebaví. Když jsem do téhle práce nastoupil, připadal jsem si jako hrdina, který opravdu může něco změnit. Teď jsem si připadal jen jako číslo v tabulce. Jako zombie, která si jen odměřuje čas a odpočítává hodiny, než bude moct jít domů. Čas plynul duši drtícím tempem, zatímco jsem bezcílně projížděl temnými tichými ulicemi. Oči mi začínaly těžknout. Už se blížily 3 hodiny ráno. Byl to vždycky čas, kdy jsem musel bojovat, abych zůstal vzhůru. Byl jsem už dost unavený. Dokonce jsem začal uvažovat o tom, že zastavím na nějakém klidném místě a na chvíli si zdřímnu. Když se z něčeho nic probudila vysílačka. Yankee Bravo, 26. Jste na příjmu? Trošku mě to vyděsilo. Neuvědomil jsem si, že mám rádio zapnuté na plnou hlasitost. Popadl jsem ho a rychle odpověděl. Yankee Bravo, 26, příjem. Operační mi vysvětlil, že došlo k jakémusi volání a sdělil mi všechny potřebné informace, abych dojel tam, odkud volání přišlo. Těchto hovorů obvykle nebývalo moc a když už přišli, tak se moc nebylo čeho bát. V 9 případech z 10 se jen jednalo o náhodné vytáčení z kapsy. Vydal jsem se tedy na adresu. Když jsem tam dorazil, zavolala mě vlna zklamání. Byl to bytový dům. Zavolal jsem na dispečink pro další informace, ale jediné, co mi mohli říct, bylo to, že hovor přišel z této adresy. Vystoupil jsem tedy z auta a rozhlédl se po budově. Byla obrovská. Muselo to být nejméně pro 50 nájemníků. Zkontroloval jsem si, jestli zvenku neuvidím rozsvícená světla, ale bylo to marné. Věděl jsem, co musím udělat. Musel bych vstoupit dovnitř a zaklepat od dveří ke dveřím, abych zjistil, kdo přesně nás volal. Hluboce jsem si povzdechl a pak se vydal směrem ke vchodu do budovy. Čekal jsem, že dveře budou zamčené. A když jsem na ně sáhl, s hlasitým skřípením se otevřely. Najednou jsem se ponořil do naprosté tmy. Vytáhl jsem baterku a cvakl s ní. Rozsvítila se blikání, které matně osvětlovalo chodbu. Teď už jsem skoro i viděl. Na konci byly schody. Chvíli jsem se tak rozlížel, jestli tam někde není vypínač. A vola, byl tam. Díky bohu, zašeptal jsem si sám pro sebe. Zkusil jsem vypínač, což mělo za následek prasknutí, jak žárovka bouchla, což mě taky mírně vyděsilo. Teď už mi zbývala jen baterka, kterou jsem si svítil na cestu. A pomalu jsem se vydal vpřed ke schodišti přede mnou. Když jsem došel nahoru, přivítala mě další dlouhá černá chodba. Tato však měla po stranách dveře. Posvítil jsem si na ně baterkou. Všechny vypadaly staře. Ze všech se drolil nátěr.
Podíval jsem se dolů a poprvé jsem si všiml, jak je podlaha špinavá. No ale to nebylo to nejhorší. Ve vzduchu byl cítit příšerný zápach. Bylo to naprosto nechutné. Páchlo to jako mrtvé zvíře nebo hnící jídlo. Začínal jsem si věci spojovat, když tam jsem si najednou uvědomil, že nás nejspíš někdo jen omylem zavolal. Musím tedy jen zjistit, že jsou všichni v pořádku. Tak jsem začal klepat na všechny dveře. Několikrát jsem nejprve zaklepal na různé dveře, ale nikdo se neozval. Nechtěl jsem si vynutit vstup do žádného z bytů. Pokud mám být úplně upřímný, nechtěl jsem mít potíže s papírováním. Pokračoval jsem v klepání na další dveře, když jsem uslyšel slabý zvuk přicházející kdesi zhora. Znělo to, jako když někdo po podlaze šoupá nábytek. Teď už jsem věděl, že tu někdo je. Vystoupal jsem po dalším schodišti a zamířil do bytu, ze kterého podle mě vycházel ten hluk. Když jsem se dostal do dalšího patra, uviděl jsem malý pruh světla vycházející spod jedněch dveří. Zamířil jsem k ním a hlasitě zaklepal. Haló, dobrý večer. Tady policie, můžete prosím přijít ke dveřím? Z druhé strany jsem zaslechl jakési šustění, než se dveře najednou začaly pomalu vrzavě otevírat. Zjistil jsem, že se dívám na starého hubeného muže. Viděl jsem jen část jeho obličeje, jak vykukoval za polootevřenými dveřmi. Byl neuvěřitelně vyzáblý a měl dlouhé rozcuchané vousy. Dobrý večer, z této adresy jsme měli volání na linku. Jen se ujišťuju, že je všechno v pořádku, pane. Nijak by neodpověděl. Jeho široce otevřené oči se dívaly do chodby, jako by něco hledal. Tady je všechno v pořádku. Měl byste odejít. Zašeptal do chodby. Je snad něco, co bych měl vědět? Zeptal jsem se toho muže zmateně. Stařec mi přibouchl dveře před nosem a světlo spod dveří zmizelo. Zůstal jsem stát zmatený, neschopný jakkoliv reagovat. Nedokázal jsem se vysvětlit proč, ale v tu chvíli jsem začal pocitovat neklid. Hrozilo tady někomu nějaké nebezpečí? Věděl jsem jen, že musím ještě najít toho, kdo zavolal na linku. Ať už to bylo náhodou, anebo ne. Znovu jsem se sebral a pokračoval ve svém úsilí obcházet dveře od dveří. Stále jsem se však setkával jen s tichem. Když jsem procházel budovou, hnilobný zápach se jen zhoršoval. Jak ten zápach sílil? Uvědomil jsem si, že jsem v tom smradu cosi poznal. Byl to pach smrti. Každý policista vám řekne, že tento zápach určitě poznáte, jakmile vás praští do nosu. Žaludek se mi sevřel. Smrt jsem už viděl, ale na dnešní noc jsem nebyl připravený. Vzal jsem do ruky vysílačku, abych si zavolal posily, ale setkal jsem se s odmítnutím. Všichni ostatní policisté byli u tísňových volání. Frustrovaně jsem pokračoval za nosem a hledal zdroj odporného zápachu. Jak jsem stoupal po dalším schodišti, nevolnost v žaludku se zvětšovala a zvětšovala, stejně jako odporný zápach ve vzduchu. A v tom jsem bez jakéhokoliv varování zaslechl tiché zakňučení. Znělo to, jako by někdo plakal a snažil se to co nejlépe potlačit. Přiznám se, že jsem se začínal trochu bát. V ústech jsem tou dobou už cítil tluk od svého srdce a pocit začal pomalu razit cestu po čele. Tiché kňučení pokračovalo. Haló? Kdo je tam? Zavolal jsem s mírným nervózním prasknutím v hlase. Pláč náhle ustal a zanechal mě v naprostém tichu. Dlouho jsem tam nehybně stál. Naslouchal jsem, jestli se neozvou další zvuky. Jediné, co jsem však tu a tam uslyšel, bylo zasvištění větru přicházející zvenčí. Namířil jsem baterkou před sebe a to, co jsem uviděl, mě vyděsilo. Všude po zdech byly černé skvrny. Byly všude po stěnách i po podlaze.
Podle toho, jak se skvrny tvořily, jsem věděl, že to musí být krev. Znovu jsem sáhl po vysílačce a srdce se mi sevřelo. Má vysílačka byla vybitá. Náhradní baterie byla v autě. Doháje. Ve své únavě jsem vážně spohodlněl. Otočil jsem se čelem ke schodišti a už jsem se chtěl dát na útěk zpátky k autu, když v tom se ozval další zvuk. Byl to těžký dech přicházející zpoza mých zad. Byl tak hlasitý. Rychle jsem se otočil a posvítil na chodbu. Dýchání však ustalo a já si všiml, že jsou jedny dveře otevřené. Předtím však nebyly. Někdo je musel otevřít, když jsem byl otočený zády. Každý kousek mého těla mi říkal, že bych se měl otočit a vrátit se do auta. Ale já musel zjistit, co je uvnitř. Rychle jsem si odepnul obušek od opasku. Víte, v téhle zemi nejsou žádné zbraně. Takže jediné, co jsem měl na obranu, byl obušek a standardní pepřový sprej. Přišel jsem k otevřeným dveřím. V tu chvíli už byl zápach nesnesitelný. Věděl jsem, že vychází z této místnosti. Když jsem vstoupil do bytu, našel jsem vedle sebe vypínač a cvakl jím. Nikdy nezapomenu na to, co jsem tam uviděl. Všude byla krev. Stěny, podlaha, strop a víc těl, než jsem kdy v životě viděl. Všichni byli nazí, pověšení jako prasata na jatkách. Byli vyhublí a bledě šediví. Někteří vypadali, jako by tam leželi už měsíce. Někteří vypadali, jako by je tam pověsili teprve nedávno. Tak se mi zrychlil, když jsem pomalu vycouval z bytu na chodbu. To byla ta chvíle, když jsem uslyšel někoho se smát. Byl to neuvěřitelně tichý tón. Zněl skoro jako upravený. Nedokázal jsem úplně určit, odkud to vychází. Ale bylo to čím dál tím hlasitější. Nakonec jsem z toho ztratil nervy. Vyrazil jsem do sprintu. Co nejrychleji jsem se běhl po schodišti. Cítil jsem, že mi je někdo v patách. Schody jakoby nikdy neměly skončit. Dokud jsem ke svému překvapení nenarazil na toho starého muže z dřívějška. Pevně mě chytil za ruku. A táhl mě za sebou. Pojď za mnou. Řekl to jakýmsi tlumeným tónem. Bez otázek jsem ho poslechl. Byl jsem příliš vyděšený na to, abych odpověděl, kam mě táhne. Když jsme dorazili do jeho bytu, spěšně za sebou zamkl dveře. Co to do prdele bylo? Vykřikl jsem na něj udýchaně. Stařec se přitiskl ke dveřím. Posaď se u mě. Roztřeseně jsem se posadil na jeho pohovku. Všechen můj trénink, všechny mé letité zkušenosti jakoby se rozplynuly. Nevěděl jsem absolutně, co mám dělat. Promiň. Stařec se ke mně otočil čelem. Je to má chyba, že jsi tady. Jak to myslíte? Zeptal jsem se zpátky. To já vás zavolal. Ztratil jsem řeč. Nechápal jsem, co se tu děje. Připadalo mi to všechno jako zvrácená noční můra. Stařec ke mně pomalu přistoupil. Posadil se do zaprášeného křesla naproti mě a začal znovu mluvit. Víš, je mi jedno, jestli tomu uvěříš anebo ne, takže ti to stejně řeknu. Zhluboka se přitom nadechl. Ta věc tam nahoře, ať je to cokoliv, není to člověk. Jednou za pár měsíců to vyleze a pak se to krmí. Volal jsem k vám na stanici. Dnes v noci se to mělo opakovat, ale nemohl jsem příliš mluvit. Ať je to cokoliv, zná to tvé myšlenky. Cítí tě to. Když se pokusíš odejít, pozná to. Byl jsem očividně vyděšený a zmatený z toho, co mi ten stařec říkal. Napadlo mě, že se možná zbláznil. Nicméně jsem v téhle práci už dost dlouho na to, abych poznal, když někdo lže. A tomu muži jsem viděl na očích, že mluví pravdu. Dál jsem mlčky seděl, když začal znovu mluvit. Je to pořád stejné. Každých pár měsíců si některé z nás vezme do té místnosti. A už nikdy neodejdou.
Druhý den ráno po nich přijdou nějací lidé uklidit. A je to zase na novo. Byty jsou zase k pronájmu. Přistěhoval jsem se sem proto, že tu byl levný nájem. Uchechtl se sám pro sebe. Teď už aspoň vím proč. Povzdechl si. Umí si to vybrat i lidi, kteří nebudou ostatním chybět. Jakoby ti to četlo myšlenky. Dostane se ti to do hlavy. Nevím, proč si to nikdy nevybralo mě. Ale vím, že každý, kdo se pokusí odejít, nebo se pokusí najít pomoc, skončí v tom pokoji. A co teď budeme sakra dělat? Řekl jsem stále ještě v panice. Musíme tady zůstat do rána. Náhle starce přerušilo trojité hlasité zaklepání na dveře. Seděli jsme a zírali na ně, aniž bychom se pohnuli, protože klika začala rachotit. Nehýbejte se, zašeptal stařec. Stejně jsem se nemohl pohnout. Byl jsem jako přimražený. To, co bylo na druhé straně dveří, se stále zoufaleji snažilo dostat dovnitř. Když v tom bouchání a rachocení v jednu chvíli ustalo. Zlato, prosím, pust mě dovnitř. Ozval se hlas zpoza dveří. Byl to hlas mé ženy. Jasný jako den. Co by tady sakra ale dělala? To je moje žena, řekl jsem a vstal. Ne, není. A nepouštěj ji dovnitř. Došel jsem ke dveřím jen, abych vykoukl z kukátka. Byla tam. Vypadala vyděšeně a plakala. Dívala se na mě skrz ten hluboký smutek v očích. Víte, moje žena byla 2 roky nezvěstná. Už jsem skoro přestával doufat, ale... Najednou tam byla. Jasná jako facka a prosila mě, abych ji pustil dovnitř. Starý muž vyskočil a popadl mě. Zoufale se mi snažil zabránit v otevření dveří. Ale já ho snadno přemohl. Odrazil jsem ho loktem a začal odemykat dveře. Zlato, zlato, prosím tě, vydrž. Řekl jsem a odemkl zámek, když v tom jsem otevřel dveře. Stařík však měl pravdu. Přede mnou stálo něco opravdu děsivého. Určitě to nebyla moje žena. Mělo to hubené vysoké tělo. Dlouhé paže, které se téměř dotýkaly podlahy. Jeho kůže byla bledě modrá. A žíly červené. Ústa měla jen malou díru uprostřed obličeje. Nemělo to vůbec žádné oči. Rychle to kývalo hlavou zleva doprava. A zdálo se, že se dívá mezi mnou a starcem. Pokaždé, když se jeho hlava pohnula, následovalo odporné prasknutí krku. Ty idiote, řekl stařec. Dal si mu svolení. Najednou mě to stvoření velkou rychlostí odstrčilo stranou a přiskočilo ke starci. Vše se odehrálo tak rychle. Tvor ho popadl v žiku za nohu a vytáhl ho na chodbu. Jeho výkřiky se ozývaly, když on i tvor zmizeli kdesi ve tmě. Stál jsem ve strachu, zatímco se křik vzdaloval. Ta věc ho tam nahoře mučila. Věděl jsem to. Zakryl jsem si uši dlaněmi. Už jsem to nemohl dál poslouchat. Musel jsem odsud vypadnout. Starcův křik se ozýval budovou. Chvíli jsem se nedokázal pohnout. Nedokázal jsem přemýšlet, měl jsem příliš velký strach. Vzpomněl jsem si však na svou povinnost. Vzpomněl jsem si, proč jsem se před lety dal k policii, než mě život a práce zničili. Měl jsem ostatní chránit. To byla přece moje práce. Znovu jsem se sklidnil a vydal se nahoru tísnivou tmou. Známý zápach mě vedl do té místnosti hrůzy. Dostal jsem se do patra, kde se místnost nacházela. Posvítil jsem baterkou do chodby. Zoufalé výkřiky starého muže už ustaly. Věděl jsem, že je pozdě, ale i tak jsem se vydal vpřed. Když jsem se přiblížil, zaslechl jsem slabé praskání. Ta věc se znovu hýbala. Přikradl jsem se k ní blíž.
teď jsem slyšel, jak to dýchá. Plížil jsem se ještě blíž, až jsem byl skoro u vchodu do místnosti. Když jsem si všiml ruky, která se pomalu natahovala kolem dveří, zastavil jsem se a počkal. Zíral jsem na ní. Její dlouhé drápy rytmicky ťukaly do rámu dveří. A v tu chvíli se znovu ozval smích. Tentokrát byl hlasitější. A já měl pocit, že ten zvuk vychází z hlouby mé mysli. Obávám se, že tvůj přítel je pryč. Ozval se hlas. Ten hlas byl přímo u mého ucha, což způsobilo, že jsem sebou trhl. Mluvil však ke mně dál. Stuhl jsem. Skoro ovládal mé pohyby. Můžeme si však navzájem pomoct. Mohli bychom být přátelé. Hlas pokračoval. Pomalu to vyšlo z chodby. Znovu se mi to odhalilo. Pomalu to otočilo hlavu směrem k pokoji. Víš, je tvoje chyba, že je ten muž mrtvý. Připadalo mi, jako by mi někdo do lebky zatloukal špendlíky. Stejně jako tvoje žena. Řeklo to a zasmálo se. Možná, kdybys nebyl tak posedlý prací. Pral jsi si směny navíc. Myslel jsi vždycky jen na sebe. Mohl jsi tomu všemu zabránit. Bolest už byla nesnesitelná. Nepodobala se ničemu, co jsem kdy předtím cítil. Ale navzdory té bolesti jsem se dokázal vzpomenout na něco, co mi ten starý muž řekl. Ví, kdo nebude chybět. To znamená, že si to muselo vybírat své oběti tak, aby to nebylo dopadeno. Možná. Jen možná bych se mohl otočit. Nevšímat si toho, co říká a prostě odejít. Může to být tak jednoduché. Pomyslel jsem si. Udělal jsem krok vzad a tvor se s ostrým prasknutím otočil hlavou směrem ke mně. Otočil jsem se k té věci zády, protože mi dál trýzněla mou mysl. Ale moje vůle byla pevná. Šel jsem vpřed. Celou dobu jsem to poslouchal, jak se to za mnou pohybuje. Bylo to tak blízko, že jsem to skoro cítil na krku. Stále to na mě mluvilo a popisovalo mi to, jakým způsobem mě bude mučit. Při svém strachu jsem skoro věděl jedno. To stvoření se mě nesnažilo zastavit. Měl jsem pravdu. Když jsem se přiblížil, stalo se tehdy něco, co jsem vůbec nečekal. Ta věc začala být zoufalá. Prosila mě, abych zůstal. Prosím, můžu ti pomoct? Promluvilo to směrem ke mně. Můžeš se mnou žít navždy. Udělal jsem to pro toho hajzla, co vlastní tohle místo. Můžu to udělat i pro tebe. Sláva, peníze, cokoliv budeš chtít. Může to být tvoje. Jeho zoufalství mě podivně uklidňovalo. Měl jsem pocit, že jsem ho porazil. A právě tak jsem se ocitl u východu. Když jsem otevřel dveře, slyšel jsem, jak to za mnou odbíhá zpátky po schodech. Ale ještě mi to nechalo jeden vzkaz. Teď už tě znám. Najdu tě, kamkoliv půjdeš. Vyšel jsem ven. Zabouchl jsem dveře a úlevně si oddechl. Chvíli jsem jen tak seděl v autě a snažil se zpracovat, co všechno jsem viděl. Moc dobře jsem věděl, že v celém policejním sboru není nikdo, kdo by mi to uvěřil. Chvíli jsem přemýšlel, co vlastně řeknu, než jsem do vysílačky vložil náhradní baterii. A jakmile jsem to udělal, nahlásil jsem se operačním. Tady Janky Bravo 26. Jsem zpátky na příjmu. Šlo jen o kapesní vytáčení. Konec.
Měsíc je téměř v úplňku. Je tak jasný, že ke své venkovní obchůzce sotva potřebuji baterku. Budova je stará a velká. Na vlnitém plechu jsou vidět zvěrzy a rozkladu. Přes den je to rušné skladiště. V noci se z ní stává hrobka, v níž se ozývá každý můj krok. Každou noc toto místo obcházím ze zvyku a povinnosti. Za 7 let, co tu pracuji, se však nikdy nic nestalo. Dnešní noc zatím není výjimkou. Každou noc sedím prvních pár hodin venku ve své strážní boudě. Pak po první obchůzce odemknu skladiště, vejdu dovnitř a použiju malou špinavou koupelnu. To je moje rutina. Skladiště je spoře osvětlené. Jen cedule z výjezdy a občasné nouzové světlo zabraňují úplné tmě. Jen uvnitř koupelny byste našli jedinou holou žárovku, visící ze stropu. Stačí to tak akorát na to, abych si mohl číst. Každý večer je stejný. Přijdu dovnitř, rozsvítím to hnilobné žluté světlo, posadím se na záchod a čtu si noviny. Vždycky se tu ozývají zvuky, i když je tu prázdno. Zvučení světla u východu, škrábání a skřípání neviditelných tvorů a vrzání a sténání kovové budovy, která si stěžuje, když vítr zkouší její odolnost. První rok, kdy jsem tu pracoval, jsem se rozhodoval, jestli se nervově zhroutím, nebo prostě skončím. Rozhodl jsem se však, že začnu ignorovat všechny ty malé zvuky a zkusím se v práci soustředit spíš na ty větší. O 6 let později jsem však už žádné zvuky neslyšel, tedy až do dnešního večera. Skladiště stojí na okraji Frost Creeku, jinými slovy, uprostřed ničeho. Za jasné noci je odtud docela krásný výhled. Světla Frost Creeku září jako vánoční stromeček, na jehož vrcholu je andělem nákupní středisko. Je to nádhera a přesto si stále připadám izolovaný od zbytku lidstva. Někdy to může být ale dobrá věc. Tady nahoře mě nikdo nikdy neobtěžuje. Je to takové moje vlastní malé království. Mé snění končí, když se vracím do reality a dopijím první rundu. Zrovna si jdu sednout na trůn. Jsem v polovině druhé stránky novin, když se najednou ozvou 3 zaklepání na dveře. Nejsou nějak rychlá, ale pomalá a metodická. Po zádech mi v tu chvíli přeběhne mráz. Myšlenky na zlobu a chaos mi tancují v hlavě jako cukrkandl. Strach mě omývá jako prudký déšť. Když se má mysl konečně vzpamatuje, začíná se ozývat rozum. V žádném případě by tu nikdo neměl být. Právě jsem udělal obchůzku. Nikdo tu nebyl. Ani jsem neslyšel, že by se někdo blížil ke dveřím. Dokonce ani skřehotání myší a dalších tvorů, kteří mají skladiště za svůj domov. Je čas se rozhodnout. Jak dlouho tu budu sedět? Mám předstírat, že jsem to neslyšel? Opravdu jsem to vůbec slyšel? Mám odpovědět, jako by o nic nešlo? Mám křičet a vyhrožovat, že zavolám policii? Moje váhání mě nutí přemýšlet, jestli se chystají zaklepat znovu. A tak jen sedím a čekám, ignorujíc jehličky, které mi lezou po bocích nohou. Nic se neděje. Ani po 2 minutách se nic neděje. Žádné klepání. Žádný zvuk. Haló? Zakřičím. Žádná odpověď. Dokončil jsem své králování a dal nohám chvilku, aby do nich začala znovu proudit krev. Pak vytáhnu baterku. Zapnu ji, ale zároveň si v duchu říkám, že je dobré mít v ruce něco, co můžu použít jako zbraně. Natáhnu se ke dveřím. Pak pomalu otočím klikou a rychle je otevřu. Zablikám světlem do skladiště, pátrám okolo sebe, ale nic nenacházím. Vykloním se a zkontroluju oba rohy. Vstoupím do velké místnosti a vidím jen spoustu prázdna. Úlevou si však neoddechnu. Je tu spousta míst, temných koutů a škvír, kam by se mohl někdo schovat. Haló? Znovu zavolám a slyším, jak mi ozvěna vrací můj vlastní hlas. Rozhodnu se tedy udělat další obchůzku, abych zjistil, jestli tady nikdo není. Jdu velmi pomalu,
Prohledávám všechny tmavé kouty. Koukám se pod stoly, všude, kde by se mohl kdokoliv schovat. Můj strach stoupá a klesá jako na horské dráze, když hledám a nikoho nenacházím. Pokaždé, když nahlédnu za roh, můj strach mi našeptává nepojmenované nepředstavitelné hrůzy. Pokaždé, když nic nenajdu, vydechnu si úlevou. Teprve, když vyplaším krysu ze jejího ukrytu, něco uvidím. Nejsem si jistý, kdo vyskočil výš, jestli krysa nebo já. Vrátím se k východu a v tu chvíli zjišťuju, že už hledám hodinu. Teď je čas se vrátit ven. Znovu se mě zmocňuje strach, zvlášť když zjišťuju, že jsou dveře zamčené. Proč by někdo věnoval čas tomu, aby znovu zamykal dveře? Nechávám tu myšlenku být. Odemykám dveře a jdu ven. Pleskově se rozhlédnu po okolí. Nic. Zkontroluji, jestli na zemi nejsou nějaké jiné stopy než ty mé, ale žádné tady nejsou. Zdá se, že jsem tu jediný člověk. Pro jistotu ještě jednou obejdu budovu zvenčí. Když nic nenacházím, vrátím se do své strážní boudy a snažím se chodit po laně mezi ostražitostí a paranojou. Nakonec obojí přemůže nuda a já dokončím přerušené čtení novin. Poslední dvě noční opousky nic nepřinesly. Mou pozornost upoutá jen pár zářících očí v křoví. Moje světlo se v tu chvíli třese, dokud králík, kterému oči patří, neodskočí z mého světla. Moje směna nakonec končí neradostně. Neochotně přičítám klepání své fantazii. Jdu domů. Vyspím se a příští noc se opět vracím do práce. Nervózně se směju sám sobě. Když jdu na svou první noční obchůzku, snažím se přitom předstírat, že ten incident ze včerejška byl pouhou představivostí. Pokračuji ve své rutině jako obvykle. Asi o 2 hodiny později jdu dovnitř do špinavé koupelny. Sedám si, abych si přečetl noviny a dívám se přitom na dveře. Setřesu tu představu jako nesmysl. Když otočím na druhou stránku, uslyším to znovu. Po celém těle mi naskočí husí kůže. Přesně stejný zvuk, přesně stejnou dobu jako včera večer. Nemůžu to popřít, ani odepsat jako představu, že je to skutečné. Odložím papír, dokončím svou práci a běžím ke dveřím. Praštím do nich tak silně, že se odlepí od zdi. Ozvěna bouchnutí se rozléhá, když bleskově rozsvítím světlo po celém skladišti. Jestli tě chytím, budeš litovat. Křičím a doufám, že to zní víc zastrašujícím způsobem, než se teď cítím. Žádná odpověď a žádný zvuk kromě doznívající ozvěny bouchání dveří. Absence zvuku je pro mě docela znepokojivá. Měly by se ozývat kroky někoho, kdo běží k východu. Není možné, aby se někdo tak rychle dostal z koupelny na druhou stranu. Začíná to být děsivé. Znovu důkladně procházím místnost a hledám cokoliv, co by nebylo na svém místě, ale nic nenacházím. Projdu celou budovu a vyjdu opět na prázdno. Tou dobou už si říkám, že není nic horšího, než nic nenajít. Na druhou stranu alespoň víte, že se nezblázníte. No, vracím se ke své obvyklé rutině. Ale jsem ostražitý a cítím paranoju. Z čehokoliv, co se pohne, dokonce i s větrem rozfoukaného listu, málem vyskakuju z kůže. Zbytek noci proběhne bez incidentů. Třetí den bojuju s touhou zavolat, že jsem nemocný. Brání mi v tom jen moje zvědavost a můj smysl pro povinnost. Jdu tedy do práce. Dělám svou běžnou rutinu. Jdu teď na záchod jako obvykle. Tentokrát však čekám hned za zavřenými dveřmi. Pořád čekám. Čekám. A čekám. Nic se neděje. Podívám se na hodinky a zjistím, že je 15 minut po čase, kdy se něco dělo. Co je dnes večer jinak? Už ho to přestalo bavit. Otevřu dveře a nic tam není. Zavřu dveře, pokrčím rameny, přejdu k záchodu a posadím se, abych si vyřídil své záležitosti. O 2 minuty později. Co se to do háje děje? V
Ptám se sám sebe a jsem napjatý. Vidí mě snad? Rozlížím se všude kolem. Na strop, na stěny, na všechna místa. Nikde nevidím místo, kde by se mohla skrývat jakákoliv kamera. Proč by to vůbec někdo dělal? Musím se rozhodnout jinak. Mám snad vyskočit z posranou prdelí? Pokusit se ho znovu chytit? Nebo si prostě toho nevšímat? Rozhodnu se to ignorovat. Ale nervy mám opět na pochodu. Po zbytek noci se nic dalšího neděje. Jdu domů. Jdu do postele. Snažím se usnout. Mám nečekaný skvělý nápad. Přijdu na směnu dřív a promluvím si se svým nadřízeným. Říkám mu, že jsem měl pocit, že někdo dělá nepořádek, protože jsem při obchůzce slyšel jakési zvuky. Říkám mu, že bych chtěl, aby si společnost koupila několik kamer s detektorem pohybu, které by umístili dovnitř. Chvíli váhá a pak souhlasí. Když se blíží moje směna, dělám všechno stejně a slyším to znovu. Ignoruju to. O dva dny později přicházím dřív, abych se podíval, jak parta instaluje kamery. Dvě z nich nainstalovali venku a dvě uvnitř. Když nainstalovali vnitřní kamery, navrhl jsem dělníkovi, kam namířit tu u koupelny. Ale tam nic není, jen jedna malá místnost v rohu. Říká mi, věřte mi, pane, právě tam jsem slyšel ty zvuky. Sklopí oči a namíří kameru podle mého pokynu. Když je všechno nastavené, dá mi iPad a ukáže mi, jak ho používat k prohlížení kamer a přibližování. Když ten den začínám svou směnu, něco mě šimrá na zátylku. Vím, že tuto noc se dozvím pravdu. Už se nemůžu dočkat své první obchůzky. Sleduji hodiny. Konečně je čas. Schovám iPad do novin pro případ, že by mě někdo viděl. A jdu na ní. Skončím a zamířím do koupelny. Sednu si jako vždy na záchod. Vytáhnu iPad a zkontroluju kamery. Všechny fungují, jak mají. Přiblížím si každou z nich. Nechám zapnutý pohled na koupelnovou kameru. A čekám. Podívám se na obrazovku, ale je prázdná. Vidím jen statickou elektřinu. A pak se to najednou vyjasní. To snad ne. Řeknu a zběsile ťukám na tlačítko pro přetáčení. Video se přetočí zpátky a já si nahrávku pustím znovu. Žádná statická elektřina. Kamera funguje perfektně. Pak 6 vteřin statická elektřina a pak se vrátí k normálnímu zobrazení. To snad není možné, řeknu a zavrtím přitom hlavou. Znovu přetáčím a vracím se ke sledování všech 4 kamer najednou. Pouze kamera v koupelně přešla do statického režimu. Znovu přetáčím a dávám pozor, kdy se objevil statický obraz. Pak sleduji každou z kamer v tomto časovém úseku a nevidím na nic neobvyklého. Ani na žádné z nich se neobjevuje statická elektřina. Opřu se o záchod, příliš frustrovaný na to, abych byl vyděšený. Ještě několikrát se snažím přetočit a zachytit cokoliv na videu. Nic. Už fakt nemám tušení, co mám dělat. Mé zklamání je tak hluboké. Sedím bez hnutí, bez myšlenek. Nevím, jak dlouho už tady sedím. Nohy mi mezi tím skameněly. Odložím iPad a pokusím se vstát. V nohách mám mravence, jak se mi do nich vrací krev. Kulhám ke dveřím a sahám po klice. V tu chvíli mi dojde, že si to uvědomuju a ruka se mi začíná třást. Jediné, co můžu udělat, je stát a přemýšlet. Čím víc přemýšlím, tím víc si vzpomínám. Každou noc, po zaklepání, nic tam nebylo. Tohle mě příliš neuklidnilo. Po chvíli mi to však dodává odvahu, abych otočil klikou a vykročil do tmy. Nejsem si jistý, co v té tmě očekávám. Možná na mě někde za rohem čeká nestvůra, která je příliš zlá i na mé nejhlubší, nejtemnější noční můry. Ale jediné, co spatřím, je opět prázdné skladiště. Skladiště vypadá jako každou jinou noc. Projdu dveřmi a mrskám světlem sem a tam. Nic tu není. Ale na té kameře přece něco bylo. Určitě to nebylo z tohohle světa.
Vyžaduje to mou veškerou vůli, abych vyšel ze strážní boudy a vydal se na další obchůzku. Když se ráno vracím domů, nemůžu usnout. Pořád přemýšlím na to neustálé klepání. Když se chystám na další směnu, je to pro mě hořký boj přijít do práce a neodvolat se na nemocenskou. Nakonec prostě musím vědět, co se tam děje. Já se z toho zblázním. Hraje si se mnou někdo? Nedokážu si představit, že by to dotáhl tak daleko. Jdu do práce a dělám všechno úplně stejně jako předchozí večer. Po první obchůzce jdu na záchod. Opět si sedám. A opět taky cítím to nepříjemné šimrání. Tohle už nemůže být náhoda. Něco neviditelného zasáhlo do kamery. Ať se na video dívám, kolikrát chci. Nic tam není. Dokončím své obchůzky na autopilota. Moje mysl už vypnula a tělo převzalo řízení a prochází stejnými pohyby jako posledních 7 let. Jsem ve stavu něco jako s kamenělem. Je to něco, jako bych byl v chodícím koumatu. Dokážu dělat už jen svou rutinu. To je moje jediná obrana proti šílenství. Sedím ve strážní budce už 4 hodiny. Dokud mi neskončí směna, zírám přímo před sebe. Co byste udělali vy, kdybyste se tváří v tvář setkali s nadpřirozenem? Když se ocitnete tváří v tvář brutálnímu poznání, že do vaší existence zasáhlo něco jiného. Něčím, co nedokážete vysvětlit ani vidět. Něco, co vás prostě děsí. Co uděláte? Přemýšlím o tom celý den. Spánek je nemožný. Zbývá už jen poslední zkouška. Nechci to udělat, ale pokud to neudělám, budu se po zbytek života jen divit. Jdu do práce. Dělám svou běžnou obchůzku. Udělám si první přestávku a čekám. Sleduji obrazovku zařízení. Vidím statickou elektřinu. A pak se znovu ozve klepání. Vstupte dál. Klika se v tu chvíli pomalu otáčí. Dveře se na centimetry otvírají. Do místnosti se vkrádá mlha, následovaná nesnesitelným zápachem. Stuhnu strachy, když mohutný hnilobný pařád se třemi prsty uchopí dveře a zatlačí na ně. Nemám slov, abych vám popsal tu ohavnost, která je přede mnou. Moje mysl se milosrdně vypne a pak se všechno okolo mě ponoří do tmy. Nevím, jak dlouho jsem byl mimo. Otevřu oči do prázdné místnosti. Ku podivu je všechno tak, jak má být. Zvedám hlavu z podlahy, abych se zorientoval. Snažím se vstát, ale okamžitě padám na zem. Zjišťuju, že mám kalhoty po řádu kotníků. Natáhnu si kalhoty a zvedám se. Očima těkám po místnosti a hledám tu odpornou bestii, která právě otevřela dveře. Nenacházím však nic neobvyklého. Pohled na hodinky ukazuje, že uplynulo 30 minut. Byl to snad jen sen? Nevzala mě moje příliš bujná fantazie na projížďku? Zvedám iPad z podlahy. Přetáčím video. Když dojdu k tomu nejnovějšímu, stisknu na tlačítko play. Jako obvykle se objeví obraz zavřených dveří. A pak obrazovka přejde do statického režimu. Tentokrát jak obrazovka zůstane statická 11 minut. Když se obraz vrátí, dveře jsou otevřené. Krev mi stuhne v žilách, když mi hlavou proběhne ta myšlenka. Přivolalo vyslovení těch dvou prostých slov. Vstupte dál. Něco opravdu odporného nejen do místnosti, ale i do mé mysli. Co? Co jsem to? Co jsem to udělal? Moje jméno není nijak důležité, ale dělám práci, kterou dělám. Jsem zaměstnancem vládní organizace, o které pravděpodobně nikdy neuslyšíte.
zabýváme se událostmi všeho druhu. Naší prací je řešit nejen fyzické problémy, ale také uchovávat tajné informace před veřejností. Je to tak lepší. Lidé díky tomu nepanikaří a lépe se díky tomu udržuje pořádek. Na své poslední misi jsem našel zápisník. I když tím poruším pravidla, dlužím jeho autorovi, abych vám jeho příběh povyprávěl. Vím, že to bude odepsáno jako konspirační teorie nebo nějaký třesknutý příspěvek, takže žádné skutečné nebezpečí nehrozí. Tady aspoň doufám. Tak jdeme na to. Sedím tady, v téhle plesnivé bohem zapomenuté celé a čekám, až bude vykonán můj nespravedlivý rozsudek smrti. Nemůžu už ani vystát své spoluvězně. Jsou hluční a smrdí. Je to celé moje chyba. Kdybych byl zodpovědnější a nesnažil se těm lidem pomoct, nebyl bych teď tady. Ironii osudu mě odsoudilo to, že jsem udělal správnou věc. Všechno to začalo kdysi ve zlatém věku. Rád tomu tak říkám. No ale konkrétně se to stalo minulý týden. Dobré ráno, paní Vetnerová. Vypadáte krásně jako vždycky. Řekl jsem. Na někoho, kdo vypadá tak staře, že by i mumie stáhla ocas a utekla před ním. Pomyslel jsem si. Co to, Jonathane? O co se tady snažíš? Ale o nic, jen vás rád vidím. Tak do čeho to chcete zabalit? Do papíru, anebo to chcete dát do plastové krabičky? Víte vy co, Jonathane, dejte mi to do papíru. Je to ekologičtější. A teď se všude řeší to sázení stromů. Máte pravdu, madam. Třeba je tak jednou použijeme na její rakev. Stará babizna se odploužila a blízkla se svým obrovským diamantovým prstenem. Nikdy jsem nepochopil, proč se vlastně obtěžovala chodit do obchodu s potravinami, když se za ní mohlo udělat její služebnictvo. A pak mi to došlo. Tohle byl její způsob, jak zůstat v kontaktu s prostými lidmi. Jak si dokázat, že je pořád člověk. Nemůžu se jí divit. Kdybych byl tak obscéně bohatý, taky bych se tím asi chlubil. No, máme tady červený kód. Vypadá to, že pan Barger zmíří k Janině pokladně. Radši jí půjdu pomoct. Jani, máte v kanceláři naléhavý telefonát. Běžte tam a vyřiďte si to. Vlna úlevy spláchla její paniku, která zaplavila její tvář. Děkuju, zašeptala. Dotkla se přitom mého ramene a pak odkráčela dozadu. Zamumlal si pan Barges a při odchodu se na ní zahleděl. Vzal si mi jedinou dobrou část dne. Dobré ráno, pane Bargesi. Tak co, zase pořádáme večírek? Zeptal jsem se. Když se mi po pásu začaly kutálet desítky plechovek Plzně, následované 10 krabičkama zápalek a 5 bednami balené vody. Jste nějaký všímavý. Všímejte si radši sám sebe. Zavrčel. Snažil jsem se udržet na nohou před zápachem toho alkoholu, který se mu linul z úst. Dobře, pane. Bude to 157 dolarů. 32 centů. Zabručil něco, co jsem ani nedokázal rozluštit. Když jeho skřehlé prsty sáhly do kapsy a vytáhly dvě zbrusunové 100-dolarové bankovky. Vrátil jsem mu drobné a pak mu jen popřál hezký den. Střelil po mně pohrdavým pohledem smíšeným se soucitem, jaký bych možná očekával od lovce, který dává zraněné kořisti. Bylo jediné, co řekl, když se vytratil mezi dveřmi. Když jsem ho sledoval, jak odchází se stejným pohrdavým a lítostivým výrazem ve dveřích, dopotácel se jiný muž. Nebyl nějak zvláštní, ale něco mi říkalo, abych ho sledoval. Byl průměrné výšky a velikosti, ale místo chůze se šoural. V očích měl prázdný pohled. Jako by se v domě svítilo, ale nikdo nebyl doma. Prosmykl se kolem mě právě ve chvíli, kdy se Jana vrátila k pokladně. Střelila po mě ještě jednou vděčným pohledem s náznakem náklonosti, ale byl jsem příliš soustředěný, než abych to vzal na vědomí. Jako zhypnotizovaný jsem se ploužil za ním. Snažil jsem se přitom zůstat nenápadný, zatímco on pomalu mířil do oddělení lékárny. Zahnul jsem za roh a on tam tak stál. Pohupoval se sem a tam, jako by ho hnal neexistující vánek. Přistoupil jsem k němu a radši se zeptal. Můžu vám nějak pomoci?
Když se ke mně otočil, viděl jsem na jeho krku škrábance a pod bundou náznak zaschlé krve. Díval se na mě těma prázdnýma očima. Instinktivně mi ruka sklouzla za záda a uchopila rukohyť nože, který jsem sebou nosil právě pro takové případy. Zapřel jsem se v nohou a už jsem byl připravený, že se na mě ten týpek vrhne. A je to tady. Pomyslel jsem si. 12 let práce v tomto podřadném zaměstnání se konečně vyplatilo. Jsem ve správný čas na správném místě, abych zastavil epidemii. Jen si musím být jistý. Když si odkašlal, vytáhl jsem nůž jen o 1 cm. Omlouvám se. Já a moje žena necítíme se moc dobře. Zasunul jsem nůž zpátky do pouzdra a pak řekl. To mě moc mrzí. Můžu vám s něčím pomoct? Jeho prázdný pohled se vrátil k polici. Zvedl lahvičku midolu a balíček tamponu. Tyhle věci by měly stačit. Pokusil se o úsměv a prosmíkl se kolem mě k pokladně, ale něco na něm mi pořád vrtalo hlavou. Vrátil jsem se k pokladnám a balil nákup, zatímco on čekal ve frontě. Když se protáhl vchodovými dveřmi, zamumlal něco o tom, že potřebuje vozík. Tak jsem ho následoval ven. Ten chlapík zaparkoval na vzdálenějším okraji parkoviště, ale už z části cesty jsem viděl, že auto, ke kterému míří, se kymácí ze strany na stranu, jako by do něj někdo zevnitř bušil. Když jsem se přiblížil, uviděl jsem krev rozmazanou po celém okně a obličej ženy přitisknutý na sklo. Byl jsem asi 30 metrů od něj, když došel k autu a odemkl dveře. Nedělej to! Vykřikl jsem a sáhl po noži. Ale on už vzal zakliku u dveří. Dveře se rozletěly a ona se vrhla na něj. Upadl dozadu. Začala ho požírat jako hladový lev svou kořist. Drápala po něm. Zuby mu rozervala hrdlo, až se z ní vyvalil gejzír krve. Pokusil se vykřiknout, ale vyšlo z něj jen krvavé chrčení. Setřásl jsem šok z čiré surové reality a využil jsem otevřené možnosti. Držel jsem nůž nad hlavou. Zavřel jsem oči a rozmáchl jsem, jak nejsilněji jsem dokázal. Na první pokus jsem se netrefil. Podařilo se mi jen uříznout ucho. Netřeba dodávat, že to upoutalo její pozornost. Přestala ho požírat a otočila se přímo ke mně. Duháje. Snažil jsem se připravit do obraného postoje, ale ona se na mě vrhla a vrčela. Držel jsem nůž před sebou a ona se přímo na něj nabodla. Naštěstí se jí zabořil přímo do krku. Síla jejího nárazu mě srazila na záda. Málem jsem přitom ztratil vědomí, když se mi hlava odrazila od chodníku. Zrak se mi mlžil, když na mě cenila své krvavé zuby. Držel jsem ji na úzdě nožem, který měla stále zaseknutý v krku. Stejným nožem, který budu potřebovat, abych ji zabil. Po krátkém zamyšlení a zbesilém plánu jsem jí vrazil před lokti do hrudi a vytrhl z ní nůž. Ztratil jsem přitom pevnou půdu pod nohama a cítil jsem její zuby, jak skřípou přímo před mým nosem. Vypadalo to, jako bych se ocitl ve filmu s pauzou. Zastavila se, s otevřenými ústy jako přimražená, a pak se ze mě pomalu odvalila. Posadil jsem se. Těžce jsem přitom oddechoval, zatímco jsem z ní vytáhl nůž a vrazil jí ho přímo do hlavy. Stůj! Ozval se za mnou jakýsi hlas. Otočil jsem se a uviděl 3 policejní auta s blikajícími světly. Byla to 6 policistů. Všichni na mě přitom mířili svými zbraněmi. Odhoďte ten nůž okamžitě! Klekněte si a dejte si ruce za hlavu! Děláte si za mě prdel, pánové? Právě jsem všechny zachránil, řekl jsem přitom nevěřícně. Okamžitě dejte ty ruce za hlavu, nebo budeme střílet! Můj nůž cinknutím dopadl na zem a já udělal to, co po mně chtěli. Mžiku jsem byl spoutaný a nacpaný v autě a jel s nimi směrem ke stanici. Vražda 3. stupně? Zbláznil ses! Křičel jsem na advokáta, který seděl naproti mě. To je asi to nejlepší, co pro tebe můžu udělat. Brutálně si zavraždil 2 lidi za bílého dne před zraky 10 svědků.
to už nebyli lidi. Nech mě hádat. Myslel jsi, že jsou... Ano, možná myslel a oni byli. Hodil papíry do aktovky a vydal se ke dveřím. Jestli chceš, zkusím to ještě uhrát na nepříčetnost. Ale já nejsem šílený. Prosím tě, poslouchej mě. Můžeme to ještě zastavit. Zjisti, kdo byli ti lidi a odkud přijeli. Je potřeba zalarmovat policii v jejich městě. Můj advokát se odmlčel a pak sklepil oči. Víme, odkud jsou a kdo byli. Byl to Michael a Sarah Westovi. Bydleli přímo tady ve Frost Creeku. Oba pracovali v nemocnici. Ona byla zdravotní sestra a on byl pracovník údržby. Zroutil jsem se na židli. Bylo po všem. Nebyl způsob, jak to zastavit, když to začalo tady ve městě. Dozorci mě odvedli zpátky do cely, kde jsem seděl v tichém zoufalství a snažil se rozhodnout, co dělat dál. Nakonec jsem si vzal do ruky papír a tušku. Rozhodl jsem se, že si to sepíšu a srovnám si to tím v hlavě. Možná ten dopis nazvu. Milý Johne, dopis nemrtvým. A až to dopíšu, už nikdo nebude naživo, kdo by si to přečetl. Začalo to teprve včera, kdy byl můj život ještě nekomplikovaný a nudný. Snažil jsem se ty policisty varovat, když procházeli okolo mé cely. Stala se z toho litanie. Hej, strážníku, děje se ve městě něco divného? Strážníku, máte dost jídla, vody a munice? Hej, ty tam. Pojď sem. Je tvoje rodina někde, kde ji můžeš chránit? Mé obavy se však setkávaly jen s opovržením. Asi se cítili mými otázkami ohrožení, i když nevím proč. Po nějaké době se policisté objevovali čím dál tím míň. A to byla taky ta chvíle, kdy se to stalo. Okno mé celé směřovalo k odpočívadlo kamionu. Ležel jsem zrovna na lůžku, když jsem ucítil a uslyšel výbuch. Vyskočil jsem a šokovaně zíral na cisternu, která byla v plamenech a do vzduchu se valil černý dým. Uplynulo 5 minut, pak 10. A žádné hasičské auto nepřijelo. Kvůli slabému větru se kouř usadil na úrovni ulice, takže viditelnost byla téměř nulová. O hodinu později se zvedl vítr a rozfoukal opar natolik, že bylo vidět slunce nízko nad obzorem. A v tu chvíli jsem to uviděl. Plahočili se skrz mlhu. Nesoustředěně. Bez směru. Prostě přicházeli. Díval jsem se na ně s bezmocným odstupem a věděl, že s tím už nemůžu nic udělat. O několik minut později jsem zaslechl první výstřely. Do bloku se vplížili po dvou, pak po třech. Netrvalo to dlouho a ucítili pach čerstvého masa. Obklopili mou celu. Natahovali se přes mříže jako faninky na rockovém koncertě. Teď jsem byl za tu celu vlastně rád. S beznadějnou fascinací jsem sledoval, jak se vězeň v cele vedle mě dostal příliš blízko k mřížím. A tak byl jimi roztrhán. No a tak tady sedím. Hnilobný pach smrti a rozkladu je zdrcující. Ale ne víc vědomí, že jsem tomu mohl zabránit. Nebo aspoň varovat lidi, kdyby mě nezatkli. To nejmenší, co můžu udělat, je napsat tenhle dopis tomu, kdo by snad zůstal naživu. A přečetl si ho. Aby věděli, jak to začalo. Třeba jim to alespoň trochu pomůže. Den druhý. Můžu upřímně říct, že je to poprvé, co mě vůbec napadlo pít ze záchodu. Žízeň mě však dohání k šílenství a umyvadlo se bohužel nachází hned vedle mříží. Naši hosté se zatím příliš nenudí. Myslel jsem, že odejdou. Skoro to taky vypadalo. A v tu chvíli se jejich počet zdvojnásobil. Pozitivní ale je, že mě všechno to vrčení a pošťuchování udržuje vzhůru. Takže se alespoň nemusím bát, že mě něco chytí ve spánku. Ne, můžu si být jistý, že zůstanu vzhůru a ve střehu. Takže ucítím každý zub, jak mě pomalu požírají. Vždycky je dobré myslet pozitivně. Jeden ze zástupců se dostal do přední cely. Na opasku mu lákavě visí klíče od cely. Jsem jimi celkem hypnotizován. Mohl bych se zbláznit, jen když si představím ty možnosti.
No ale faktem je, že vím, že bych byl mrtvý dřív, než bych strčil klíč do zámku. Přesto mě rozesmívá vědomí, že chodící mrtvoly jsou příliš bezmozkové na to, aby si uvědomili, že doslova mají klíč, aby se ke mně dostali. Den třetí. Dokázal jsem to. Nejsem na tohle pyšný. Dohnala mě k tomu nepřekonatelná žízeň. Bohužel v misce toho moc nebylo. Spláchl jsem, abych zjistil, jestli se hladina vody opět zvedne. Ale nestalo se tak. Bavím se tady tím, že vlastně po zombících čurám. Stal jsem se poměrně přesným střelcem. Postavím se těsně mimo dosah a pak střílím. Stáhnou se před mýma chcankama a ani nevím proč. Jsem si jistý, že to v jejich mrtvých mozcích ani neregistrují. Tak je to ale zvláštní. Navíc ty, které už jsem pochcel, se ani nevracejí. Den čtvrtý. Nemůžu vystát tu neúprosnou zdrcující drtivou myšlenku, že jsem bezmocný, že dřív nebo později tady umřu. Zkusím se chopit klíčů. Nevím, co budu dělat dál, ale je mi jasné, že pomoc nepřijde. Jestli chci přežít, budu to muset zvládnout sám. Den pátý. No je to tu. Tohle bude můj poslední zápis. Nemůžu uvěřit tomu, jaký jsem byl blázen. I když se mi podařilo sebrat klíče, draze jsem za to zaplatil. Dva z nich mě chytili za ruku a zakousli se do ní. Vší silou jsem s ní mrštil a křičel v naprosté agonii, když se mi zraněná ruka otrhla od těla a jim zůstala jako svačina. Na mě jen krvavý pahýl. Když to píšu, silně krvácím. Ani jsem se to nepokoušel zastavit. Radši zemřu takhle, než aby mě ty potvory roztrhaly na kusy. Alespoň je to za mých podmínek. Ne za jejich. Pokud tohle někdo najde, doufám, že mu něco z těchto stránek pomůže. Jen bych si přál, aby toho bylo možná víc. Možná, že když tady ty tvory rozptýlíme, bude mít někdo další šanci na útěk. V to alespoň doufám. S Bohem. Zničil jsem zápisník. Standardní postup. Zbavit se hrozby. Zbavit se důkazů. To je to, co děláme. V lokálním tisku to byla velká událost, ale podařilo se nám ji udržet mimo celostátní zprávy. Řekli jsme veřejnosti, že došlo k úniku toxického plynu, ze kterého je lidem špatně, ale podaří se nám to zvládnout. O výbuchu na čerpací stanici se psalo jako o náhodné nehodě. Pomáhalo nám to s úklidem. Není nic lepšího než obrovský požár, do kterého se dají naházet všechna ta nemrtvá těla. Vzdávám hold této nešťastné duši za její statečnou oběť. Jen bych si přál, aby nás zavolali dřív. Mohli jsme ho zachránit. Máš padáka? Tato dvě obávaná slova jsou přesně tím, co by kdo chtěl slyšet. No a pro mě jako vedoucího malé kavárny jsou to poslední slova, která jsem chtěl kdy říct. Ale bohužel jsem je musel vyslovit. A zaměstnanec, kterému byly směřované, nebyl zrovna potěšený. To jako opravdu. Robí chodí každou směnu o 20 minut později a já jsem tady ta, která dostala výpověď? To není fér. S tím se nemůžu smířit. Claire? Jenže Robby má jen jednu nohu. Dostane ode mě propustku. Ty jsi vzala peníze z pokladny. Nad tím nemůžu zavírat oči. Řekl jsem a skřížil ruce. Claire našplila rty. Na okamžik sklopila pohled k zemi. A pak se na mě znovu zamračila. Bylo to jen 50 babek. Potřebovala jsem ty peníze na nájem a řekla jsem, že je vrátím. Prosím, potřebuju tu práci. V den výplaty ti dám $100 zpátky do kasy. Jen mi prosím dej druhou šanci. Zhluboka jsem si povzdechl. Nebrala to nějak dobře. Víš, že mi to líto, ale nemůžu už s tím nic udělat. Naše firma má politiku nulové tolerance krádeží. I kdybys tam vrátila dvojnásob,
Velkého šéfa to stejně neodměkčí. A pokud jde o mě a já nad tím přivřu oči, ohrozím tím svou pozici. A to si prostě nemůžu dovolit. Tvoje činy mají následky, Claire. Můžeš si za to sama. Podívala se na mě s usazenýma očima. Ačkoliv Claire byla úplně vedle, srdce se mi pro ní stejně roztřáslo. Byla to jinak hodná holka, jen často chybovala. Nebo to si aspoň myslím. Na tohle nezapomenu. Pamatuj si moje slova. Zaplatíš za to. Stihla si ji odplivnout, než dramaticky vyrazila ze dveří. Oči se mi rozšířily a srdce rozbušilo. Kdyby mi tohle řekl kdokoliv normální, asi bych se na to vysral. Jenže na mojí práci je jedna malá zvláštnost, kterou jsem možná záměrně zapomněl zmínit. Víte, jsem svého druhu jasnovidec. Jak to jen říct? Pracuji v kavárně pro mrtvé. Jo, je to tak. A ti mají tendenci si brát věci mnohem osobněji než živý. O půlce mezi tím opřel drsně vyhlížející muž v kožné bundě, v roztrhaných džínách a odvedl mou pozornost od dveří. Měl neupravené vousy a v obličeji ošklivou vyrážku. Stíny zakrývaly jeho oči a vyzařovaly sebevědomí, kterému vůbec nepříslušelo. Přesto mě jeho vzhled ani v nejmenším nezastrašil. Nedělej si o ní starosti. Ta holka mluví z cesty. Jo, vážím si tvého ujištění, Franku. Vím, že nejspíš jen potřebuje upustit páru, ale vždycky mě vyděsí, když se taková kravina stane. Bez urážky, k tobě nebo ke všem mrtvým, kteří tady jsou. Ale já nechci v nejbližší době jít do země, víš? To není fér. Očistec není tak špatný. Ale na zemi živých to nemá. Mimochodem, jestli budeš mít příležitost, můžeš mi udělat drink? Potřeboval bych trochu povzbudit. Jasně, hned to bude. A mimo to, dáš si ještě něco? Litoval jsem toho, že jsem se zeptal. Ale už bylo pozdě. Věděl jsem, že na takové věci se Franka ptát nemám. Jo. Usmál se a naklonil se blíž. Nedělej to, Franku. Přísahám, že kdybys... Dej mi svou duši. Vytřešil jsem oči a vyprskl smíchy. No tak, měj trochu smysl pro humor. Sýpal a do očí se mu vedraly slzy. Franku, ten samý vtip mi říkáš při každé příležitosti po celou dobu, co tady pracuju. Nebyl vtipný ani když jsi mi ho řekl poprvé. Rozhodně není ani vtipný teď. Měl bych ti účtovat dvojnásobek za každý tvůj blbý vtip. Zamračil se na mě. A pak otočil a ukázal mi svou normální stránku. Ježiši, zabilo by tě někdy, kdyby ses trochu odvázal. Když jsem Frankovi začal připravovat dvojité preso, uslyšel jsem známé cinknutí otevíraných dveří. Dovnitř se vplížil kluk s rozcuchanými blond vlasy a škrábanci v obličeji. Opíral se přitom o berly. Ahoj, Robi. To je od tebe hezké, že ses tady taky ukázal. Rozzářil jsem se a věnoval mu vřelý úsměv. Podíval jsem se na hodinky. 20 minut zpoždění. Přesně na minutu. Ty mě prostě pokaždý s tímhle musíš srát, co? Zkus jít první den do práce. Pak si o tom promluvíme. Zavtipkoval a opětoval mi úsměv. Víš co? Možná tu nabídku přijmu. Třeba bych konečně měl volno a... Zarazil jsem se uprostřed věty. Z tváře se mi vytratila všechna barva a já najednou nebyl schopný mluvit. Chytil jsem se za bok a sotva jsem se nadechl. Trupem mi projela náhodná palčivá bolest. Měl jsem pocit, že každou chvíli omdlím. Co je? Co je ti? Jsi v pořádku? Řekni něco. Robi ke mně přiběhl. Tvář měl skřivenou starostmi. Slabě jsem mu opětoval pohled. Ta agonie přesahovala všechno, co jsem kdy cítil. Bylo to, jako by mě někdo probodl rozžhaveným pohrabáčem a rozhodl se s ním pro jistotu ještě párkrát zatočit. Nesnesitelné by pro tohle bylo slabé slovo. Zrovna když se mi začalo rozostřovat vidění, bolest pomalu začala ustupovat.
Zalapal jsem po dechu a stěžka se opřel o pult. Co to do háje bylo? Neboj jsem v pořádku. Řekl jsem a otočil se na něj. Frank se připojil k Robimu za pultem. Oba měli ve tváři hluboké obavy. Kdybych zrovna neumíral, nejspíš by mi to přišlo i roztomilé. Seš si jistý? Vypadáš hrozně, vydal ze sebe Frank. Pro boha, ať už mě nesere. Rozhodně mu za tohle naúčtuju dvojnásob. Je, díky moc, Franku. Ty jsi vždycky takovej gentleman. Ne, rozmazávej to. Řekl a nedal najevo, že by se dělal legraci. Oba jsme se na něj s Robim zadívali. Běž si sednout, Franku. A ty taky. Asi by ses měl vzít na zbytek dne volno. Neboj se. Já Robi obchod zvládnu. Řekl a pomohl mi na židli. Víš co? Asi máš pravdu. Měl bych jít domů a na chvíli si zdřímnout. Po delším odpočinku jsem se vydal domů. Robi nebyl v žádném případě profesionál, ale věřil jsem mu, že to bude fungovat bez problémů. Alespoň dokud se teda nezotavím. Byl to opravdu hodný kluk. Vždycky jsem si říkal, že je škoda, že zemřel tak tragicky. Dával jsem si pozor, abych byl v klidu a odpočíval. Po zbytek dne jsem už žádné přízračné bolesti nepociťoval, ale věděl jsem, že se budu muset pořádně vyspat. Po vyhazovu Claire bych v dohledné době zůstal na všech ranních směnách. Ty já přímo nesnáším. Už jsem byl skoro hotový s ranními úkoly, když se to stalo. K pultu přistoupil muž. Jeho tvář zakrývala hnědá fedora. Pod paží měl zastrčené zežloutlé noviny a ruku v rukavici položil na pult. Už jen jeho aura byla zlověstná. Na tohle týpka si budu muset dát pozor. Jeho štěrkovitý hlas zněl, jako by se jeho strava skládala výhradně z rezavých hřebíků a asfaltu. Ten hlas jsem slyšel jen párkrát předtím a pokaždé se mi z něj zvedal žaludek. Proč jsi tady? Co se děje? Ta dívka. Bez dalších podrobností se otočil a zaujal své obvyklé místo v zadní části kavárny. Třásl jsem se. Možná se ptáte, proč? No předtím jsem vám totiž neřekl úplně všechno. Ta věc, která přistoupila k pultu, to nebyl žádný muž. Chodí sem skoro každý den. Ale to je asi tak všechno, co o něm vím. Nikdo neví, co je zač. Nikdo neví, jestli vůbec zemřel. Nikdo nezná ani jeho jméno. Říkáme mu Nona. Zkrátka pro bezejmenného. A jediné, čím si v souvislosti s tím jsem naprosto jistý. Za prvé, je benevolentní k zaměstnancům Aftermath a patronům. A za druhé, že kdykoliv se rozhodne promluvit, obvykle následuje strašlivá tragédie. To se nedá ani popřít. Mám takové tušení, že je skutečnou předzvěstí smrti. Upřel jsem oči na Franka, který měl stejně zmatený výraz jako já. Jeho bledé rysy a široce rozevřené oči přesně odrážely, jak jsem se v tu chvíli cítil já. Co myslíš, že tím myslel? Zamumlal Frank, aniž by přerušil oční kontakt. To netuším, ale ať už je to cokoliv, nemůže to být dobré. To si asi pochopil správně. Možná by bylo bezpečnější si na tohle zavolat posily. Vím, že Ivan po nástupu do funkce regionálního manažera pendluje mezi několika různými místy, ale kdyby se o tomhle dozvěděl, byl by tu v té pinty, ne? Jo. Normálně bych se snažil Ivana do toho nezatahovat, ale myslím, že tohle je ta příležitost. Pamatuješ, co se stalo, když Nona promluvil naposledy? Řekl jsem a po zádech mi přeběhl mráz. Frank odvrátil pohled a koutky rtů mu poklesly do zamračeného výrazu. Kéž bych mohl zapomenout. Celé to utrpení. Vrátilo se to na 10krát. V dolní části zadmy pulzovala intenzivní bušící bolest. Měl jsem pocit, jako by mi někdo sekáčkem na led sekal do páteře. Byl jsem úplně ochrnutý. Kdybych se pohnul jen o píť, čekala by mě další mučivá bolest, která by projela celým mým tělem.
Tentokrát to bylo ale ještě horší než předtím. Než jsem ale vůbec stačil pochopit, co se děje, začalo se mi rozmazávat vidění. Cítil jsem, jak se ztrácím. A to velmi rychle. Poslední věc, kterou si pamatuju, než jsem ztratil vědomí, byl Frankův chraplavý hlas, který křičel, aby někdo rychle zavolal pomoc. Pak se všechno okolo mě definitivně zhroutilo a poslalo mě do černé prázdnoty. Probudil jsem se na nemocničním lůžku. Frank podřimoval na židli vedle mohutné zavalité postavy. Byl jsem tím tak šokovaný, že jsem se na to musel dvakrát podívat. Ivanovo křeslo vypadalo pod jeho monstrózním tělem komicky malé. Tyhle věci nebyly vyrobeny pro 700 velké obry, jako byl on. Upřímně jsem nečekal, že se tady objeví. Dojíždění je pro mrtvé přece jenom trochu větší problém. Ale ať už to bylo jakkoliv, Ivanovi se rozzářily oči, když si všiml, že jsem zhůru. Už jsi zhůru, maličky. Vypravil jsem se na cestu, jak jen to bylo možné, řekl Ivan a přišoural se k mé posteli. Nemohl jsem si pomoct, ale usmál jsem se na něj. Možná vypadal hrozivě, ale v jádru byl Ivan jen velký ruský plyšový medvídek. Jo, myslím, že už jsem asi v pohodě. Nevím, co se mnou děje. Pořád mě z ničeho nic trápí strašně silná ochromující bolest. Ale díky, že jsi přišel. Jak se sem dostal tak rychle? Je to sotva pár hodin. Ivanovi se na tváři objevil šibalský úsměv. Našpulil jsem rty. Tenhle pohled jsem znal. Vezl jsem se stopem na střeše auta. Je to efektivní způsob cestování. Ústa se mi doširoka otevřela. Ivanův objemný zadek se držel na střeše rychle jedoucího auta, které Bůh ví, jak překračovalo povolený rychlostní limit. Tak za tohle bych snad i zaplatil, abych to viděl. Ty se dostaneš všude, že jo? Všude, kam nejezdím metro. Ano. Otevřel jsem pusu připravený mu vynadat za bezohlednost, ale radši jsem si to rozmyslel. Ivan už byl přece jen mrtvý. Ne, že by tady mohl umřít znovu. Dobře, Sherlocku Holmesi, pojďme si dát ven pauzu na cigáro a nechme tady mladýho, ať se o něj sestra postará. Co ty na to? Přece jen potřebujeme, aby se na nohy postavil co nejdřív, zahlásil Frank a objevil se znovu u mé postele. Ivanovo tělo bylo tak velké, že jsem si ani nevšiml, že stojí za ním. A ty máš cigaretku? Zeptal se Ivan a na rty se mu vrátil ten rošťácký úsměv. Souhrou náhod, jo? A dokonce má na sobě napsané tvoje jméno. A ty, mladej, nabídl bych ti, že ti tady tu sestřičku zavolám. Ale znáš to. Je to trochu těžký, když nás nikdo nevidí. To je od vás pozorný. Ale není to něco, co bych nemohl zvládnout. Nebuďte venku moc dlouho. Odpověděl jsem a blízkl na dvojici slabým úsměvem, když zmizeli z mého dohledu. Zhroutil jsem se zpátky do postele. Co se mi to sakra děje? Už jsem si začínal myslet, že jsem naštvaný na nějaké prastaré opuštěné božstvo, když se mi najednou spojily všechny myšlenky. Jak to? Že jsem si to neuvědomil dřív? Osoba zodpovědná za tohle všechno stála ve dveřích. Z tváře mi vyprchala všechna barva a oči se mi rozšířily. S mírným chvěním v hlase jsem na ní zavolal. Claire? Bledá dívka s černými vlasy, která se potloukala ve vchodu, se na mě usmála. Byl to zlý dementní úsměv, který nemůžu vymazat ze svých nočních můr. Měla v ruce panenku Voodoo. Takovou, která mi byla až děsivě podobná. Už se ti po mně stýská? Zeptala se mě Claire a přikradla se blíž k mojí posteli. Samozřejmě, Claire, víš, já ale neměl jinou možnost. Byla to... Mlč, zavři to svoji, zakřičela. Vytáhla z kapsy skalpel a přiložila mi ho ke krku. Cítil jsem studené kovové ostří na svém těle. Claire si rozhodně nehodlala hrát. Jo, nechci slyšet tvoje výmluvy. Dostal jsi ode mě šanci,
řekla a hravě mávala skalpelem sem a tam. Chtělo se mi křičet. Bylo to, jako kdyby mi po krku tančily drobné žiletky. Když si mě vykopl na chodník, řekl si mi, že moje činy mají následky. Tvoje taky. Odplivla si Claire a zadívala se přímo na mě. Tohle bylo ono. Věděl jsem, že tady zatraceně zdechnu. Neboj se, řekla. A její rozzuřené chování se změnilo. Dnes tě nezabiju. Jen jsem tě chtěla zasvětit do toho, co bude následovat. Dožene tě to. Za to, co jsi mi udělal, budeš platit hodně dlouho. Claire se zachichotala. Sundala panence čepel z krku. Zalapal jsem po dechu. Uvědomil jsem si v tu chvíli, že tu panenku celou tu dobu dusila. Zachvíl jsem se. Otočil se ke své psychotické bývalé zaměstnankyni. Usmívala se. Víc než kdy jindy. Už musím jít. Bylo skvělé tě zase vidět. Jo a nezapomeň. Budu si tě hlídat. Řekla Claire. Přerušila svůj výrok zabořením čeple do nohy panenky. A pak vyskočila ze dveří. Vykřekl jsem v agonii a zoufale se chytil za pulzující lítko. Přiběhlo několik sester, které mě uklidňovaly a ujišťovaly, že všechno bude dobré. Ale upřímně řečeno, nevím, jestli bude. Protože Claire je pořád tam venku. Místnost 371. Byl to nějaký hotel poblíž misu. Byl jsem na služební cestě se svým šéfem a už se blížil konec naší cesty. To je vše, co si pamatuji. A pak se stalo tohle. Probudil jsem se v pokoji vedle neznámé ženy, před kterou se doslova objevovaly a mizely kulisy, zavěšené, jak to říct, jakoby ve vzduchu. Co to bylo? Tohle měla být jako směšná scéna? Nebo nějaké publikum ve studiu? Počkat. Není můj vnitřní dialog nakonec tak vnitřní? V tom se žena po mé pravici probudila a položila mi ruku na hruď. Ahoj zlata, jak ses vyspal? Tohle je jenom sen, že jo? Musí to být sen. Usnul jsem v hotelovém pokoji a určitě v podvědomí jen slyším nějaký pořad, který vytváří kulisy. Jen si nepamatuju, že bych šel spát. A já nikdy nespím se zapnutou televizí. Ani doma. Nevyspal jsem se nic moc, zlato. No, jak to? Probudil ses na špatné straně postele? Ani ne. Spíš mám pocit, že jsem se probudil ve špatné posteli. Scéna vybledla a proměnila se v jídelnu, kde jsem seděl se svou ženou. Jedli jsme jakési omelety. V ruce jsem teď držel nedělní noviny, ačkoliv jsem nedokázal rozeznat jediný obrázek anebo slovo. Byla to změť černých a bílých čar. Z toho, co jsem ale dokázal rozeznat, tam nebyl vůbec žádný text. Neznámá žena znovu promluvila. Víš, Henku? Vložil jsem se do hovoru. Henk? Kdo je sakra Henk? No jo, zase se pokoušíš být vtipný. No jak jsem ti už říkala. Opravdu se mi nelíbí, že mě ignoruješ, když jíme u stolu. Pořád si zahrabaný v těch zatracených novinách. Zabilo by tě, kdyby ses na mě alespoň jedno za čas podíval? A nebo se mě zeptal, jak se mi daří? Jsem tvoje žena, pro boha. Myslíš, tyhle noviny? Gestem jsem ukázal na chaotickou sbírku nečitelných značek.
Jsou to jen černé čáry. Vždyť já tam nic nečtu. Děláš si srandu? Tak ty tady sedíš s falešným papírem proto, aby se zvinul rozhovoru s vlastní ženou? Já ti vařím jídlo, uklízím dům, venčím toho tvého zatraceného psa. My máme psa? Žádám tě jen o trochu uznání. Cokoliv, abych věděla, že pro tebe něco znamenám. Podívej, zlato. Ne, nedívej se, zlato. Bože, ty mě tak rozčiluješ. Mohla bych... Zvedla vidličku a přistoupila ke mně. Ve tváři namalovaný výraz čirého vzteku. Pak švihla vidličkou směrem ke stolu a zabořila mi ji do ruky. Do té, ve které jsem držel papír. Čímž mi ji přišpendila ke stolu. Víš ty co? Tak si teď zkus zvednout ten svůj zatracený drahocený papír. Zkus si ho přečíst teď. Ta bolest byla obrovská. Celým mým tělem rezonovala tlaková vlna. Pak se všude objevila krev. Vytékala z děr v mé ruce a tvořila tmavě rudou kaluž, která odkapávala ze stolu do mého klína. Tohle nebyl sen. Bylo to až příliš skutečné. Moje žena ze sitcomu stále viděla rudě. Běžela do kuchyně a vrátila se sekáčkem. Zatímco já jsem vzlikal nad ranou, kterou má ruka utrpěla. Rychle jsem z ruky vytáhl vidličku, hodil jsem ji po ní a utekl nahoru, kde mě dohnala. Scéna opět zmizela. Pak už si jen pamatuju, jak jsem zavřený v koupelně. Z druhé strany dveří se ozývá dunivé bouchání. Henku, zlatíčko, nemůžeš tam zůstat celý den. Hledal jsem cestu ven. Ale nebyla tam žádná okna. Přemýšlej, Jacku. Přemýšlej. Dveře bez varování rozbila sekera. Přes střepy byl vidět nechápavý výraz mé rozuřené ženy. Tady je Janey. Jo, aha, Janey. Tak takhle se jmenuješ. Rád tě poznávám, já... Já jsem Jack. Dobrý pokus, Henku. Už žádná psychologická válka. Těch tvých her už mám dost na celý život. Ukončíme to teď. Jednou provždy. Očekával jsem další reakce publika. Ale žádné nepřišly. Od téhle chvíle mlčeli. Nebylo slyšet nic. Tedy kromě znepokojivého zvuku kovu narážejícího na dřevo. Jak se Janey prodírala dveřmi, aby se ke mně dostala. Když jsem se rozhlédl po laciných hollywoodských tapetách, něco mě přece jen zarazilo. Nic kolem mě nevypadalo úplně pravé. Vlastně nic z toho nemohlo být reálné. Tohle je to kulisa? Přemýšlel jsem nahlas. Píchl jsem do jedné ze stěn a ruka mi projela skrz. No to mě podrž. Bez váhání jsem se odtamtud vyřítil a odešel z placu. Procházel jsem přímo okolo diváků ve studiu a kameramanů. Východ už byl na dohled. Černé dveře nad nimi svítil velký nápis. Odejdi, jestli se odvážíš, Jacku. Právě když jsem se chystal otevřít dveře, objevil se před mnou muž. Ostříhaný, možná tak padesátník. Šedivé vlasy, šedivý knír. Usmíval se na mě od ucha k uchu. No tak, rychle, Jacku. Myslel jsi, že to bude tak snadné. Kdo duhá jsi? Lehce na mě zavrčel, zjevně uražený mým dotazem. Ty nejsi v pozici, aby si mohl klást otázky. Ale jestli to musíš vědět, tak spíš v mém pokoji. Ve tvém pokoji? Zeptal jsem se naprosto zmateně. No tak přemýšlej, Jacku. Pokoj 371 v hotelu? Neříká ti to něco? V hlavě se mi vybavily vzpomínky. Byli jsme s šéfem v hotelu. Jehož jméno jsem si teď vybavil. Byl to Cavenwood. A ten muž, který stál přede mnou, musel tam být taky. Prošel jsem kolem něj cestou do svého pokoje.
sklonil klobouk a něco zamumlal. Co přesně to bylo? Přeju příjemný pobyt. Byl jsi tam, viděl jsem tě, byl jsi v hotelu. Konečně ti to dochází, Jacku. Já jsem tam pokaždé. Napadá tě ještě něco? Vzpomněl jsem si na dveře a číslo 371, připevněné na jejich tabulce. Nedokázal jsem si ale přímo vybavit, jak jsem do nich vstoupil. A už vůbec ne, co se dělo dál. Stalo se ještě něco? Vzpomínky byly těsně mimo dosah. Všechno se ti vybaví, Jacku. Není úniku. Jsi můj vězeň. S tím už zmizel. A s ním i dveře k východu. Otočil jsem se, abych se dal na útěk. Ale už bylo pozdě. Diváci ve studiu už neseděli. Obklíčili mě a filmový štáb teď na mě mířil kamerami. Zatímco režisér se rozkřičel. A akce. Diváci se ke mně přiblížili. Jejich ústa byly dokořán otevřená. A jejich smích se rozléhal budovou. Měli vytřeštěné oči, ruce založené v bok, když ke mně kráčeli. Byl to naprosto odporný pohled. A pak, když už jsem si myslel, že je po mně, scéna zmizela a přenesla mě na jiné místo. Cítil jsem, jak mě výhled unáší. Upadal jsem do bezvědomí. Pokusil jsem se s tím bojovat, ale nebylo to nic platné. To, co mě uvádělo do bezvědomí, nade mnou mělo krutou moc. Když jsem ztratil vědomí, uslyšel jsem, jak mi v uších zní mužův hlas. Probuď se, Jacku. Otevřel jsem oči. Proměna byla dokončená. Probudil jsem se doma v posteli vedle své skutečné ženy Charlotte. Převalila se ke mně a jemně mě pohladila po hrudi. Jak pak ses vyspal, zlato? Usmál jsem se, uchvácený jejím pohledem na slunce, které zalévalo náš pokoj. Vyspal jsem se skvěle. Dobře. Díky bohu. Všechno to musel být jenom sen. Vstali jsme. Sešli jsme o patro dolů a dali se do jídelny. Udělal jsem svůj slavný francouzský toast. Najedli jsme se a pak jsme si hodinu povídali. Byl to dokonalý den. Doufal jsem, že tohle nikdy neskončí. Bohužel pro mě nic netrvá věčně. Hele, chci ti něco ukázat. Počkej tady. Charlotte opustila pokoj a šla zpátky nahoru. O pár minut později se vrátila dolů. Položila přede mě na stůl mrtvolu. Byla to Leslie. Naše dcera. Vstal jsem a ustoupil od ní. Charlotte? Co přesně to děláš? Leslie je mrtvá, Jacku. Znova ten smích? To může znamenat jen. Ale ne. Neprobudil jsem se. Jsem pořád tady. Stěny okolo mě se zhroutily. Brány se otevřely a já si vzpomněl. Leslie byla ve skutečnosti mrtvá. Zemřela jen pár měsíců předtím. Naše krásná dcera nám byla vyrvána a všechno to byla jen moje vina. Ty si to zavinil, Jacku. Ty a ta tvoje zatracená práce. Je těžké pro otce vyzvednout vlastní dceru ze školy? Co si to za otce? Měla pravdu. Pořád jsem byl jen zahleděný do práce. V onen den jsem měl důležitý telefonát. A ztratil jsem pojem o čase. Charlotte byla v práci a já měl vyzvednout Leslie. Nakonec šla domů pěšky. A ještě než došla do poloviny cesty, jí srazilo auto. Po nárazu byla na místě mrtvá. Naše holčička. Sražená jako obyčejné zvíře na kraji silnice. Leslie na mrtvola seděla a zírala na mě. Jak jsi na mě mohl zapomenout, tati? Její chladné mrtvé prsty mi sáhly na krk a začaly mě dusit. Odstrčil jsem ji a její tělo se proměnilo v popel. Zůstal jsem tam jen já a Charlotte.
Charlotte vytáhla spoza zad nůž a švihla jim, čímž mě škrábla přímo do obličeje. Charlotte, polož ten nůž, prosím. Nemůžu, Jacku. Mám v sobě všechen vztek a smutek. To ty můžeš za to, že naše dcera zemřela. Už to nemůžu vydržet, Jacku. Já prostě nemůžu. Po tváři se jí skutálela záplava slz, jak začala hystericky plakat. Znovu se rozmáchla a já ji chytil za ruku. Charlotte, prosím. Miluju tě, můžeme to ještě zvládnout. Najdeme nějakou pomoc. Někde v zápase, aniž bych si to uvědomil, jsem jí nechtěně vrazil čepel do břicha. Krev se vyvalila snad ještě rychleji než její slzy. Charlotte padla na kolena. Pak se zhroutila přímo na podlahu. Život jí rychle mizel z očí, když mi řekla poslední větu. Už brzy budu s ní, Jacku. Konečně uvidím naši dceru. Publikum bylo dojaté. A to bylo všechno. Zemřela. Kromě té oživlé mrtvoly se tak všechno vlastně stalo. Charlotte mě neustále obviňovala. Chtěla, abych za smrt naší dcery zaplatil. Svým způsobem jsem to asi i udělal. Už jsem na tomhle světě byl sám. Naprosto a beznadějně sám. Se vzpomínkou na to, že jsem zabil svou vlastní rodinu. Scéna naposledy vybledla a odhalila pokoj 371 v hostinci Cavenwood. Přede mnou stál muž v obleku s úsměvem na tváři. Tak, Jacku, už si na to vzpomínáš. Vzpomněl jsem si. Žádná služební cesta se nekonala. To bylo víc než pravděpodobně jen výmysl mého mozku, abych si uvědomil, proč jsem tam vlastně byl. Ve skutečnosti jsem byl v tom hotelu, abych se zabil. Myslím, že už si na to pamatuju. Počkej chvíli, Jacku. Pamatuješ si, jak jsme se my dva seznámili? Potkal jsem ho na chodbě cestou do svého pokoje. Řekl, že je může přivést zpátky. Do prdele, věděl o mém životě věci, které by nikdo jiný neměl vědět. Stačilo překročit práh pokoje 371. A mělo by být hotovo. Ten večer jsem byl opilý. Jak bych mohl sakra odmítnout jeho nabídku? Varoval mě sice, že za to budu muset zaplatit strašlivou cenu. Ale bylo mi to nakonec jedno. Konec konců jsem byl připravený ukončit tu noc svůj život. Souhlasil jsem. A šli jsme každý svou cestou. Poslední, co mi při odchodu řekl, bylo: užij si svůj pobyt. To si teda užívám. Na všechno už si vzpomínám, ale co se to tu právě stalo? Bylo něco z toho vůbec skutečné? Ukázal dolů na mou ruku. Viděl jsem 4 bodné rány od míst, kde mě moje sitcomová žena bodla vidličkou. Bylo to velmi skutečné, že jo, Jacku? Uzavřel si dohodu a dodržel si svou část dohody. Tím, že si stoupil do téhle místnosti, si souhlasil s mými podmínkami a dal si mi něco, co jsem nutně potřeboval. Teď ti tvou drahocenou rodinu přivedu zpátky. Přesně, jak jsem slíbil. Pořád jsem tomu tak docela nerozuměl a on to pravděpodobně poznal. Nebyla to náhoda, že se naše cesty skřížily, Jacku. Tohle je můj pokoj. Tady uzavírám všechny své dohody. Jednoduše přitahuje lidi, kteří trpí nejhlubším zoufalstvím. A nutí je tady, aby si tady vzali život. Tehdy přicházím já. Zachránil jsem tě. V jistém smyslu. Zachránil mě? Takhle by to nazval? Ty, Jacku, člověk, který nemá pro co žít, si patrně upsal svůj život mně. Vymazal jsem ti paměť. Donutil jsem tě prožít tvůj nejhorší zážitek. Snad jako by se to stalo poprvé. Samozřejmě jsem to udělal svým zábavným způsobem. Víš, tahle místnost je moje osobní mučírna. Je to místo, kde trhám duše na kusy. Dělám to pomocí fyzického a psychického mučení. S každým utrpěným zraněním odpadávají malé kousky aury a jsou pohlceny mnou. Malé kousky, které tvoří to, kým jste. Když skončím,
to, co zbude, už není člověk. A já se tím krmím. To mě udržuje naživu. Takže to je všechno. Už je po všem. Muž se zasmál. Ne, děkuju. Tohle byla jen část. Někdy v blízké budoucnosti se znovu objevím. A pak si vyzvednu zbytek. Pak tady budeš ty a tvá rodina žít. Bude to něco, co ti bude připadat jako věčnost. Tohle bude váš nový domov. Srdce se mi sevřelo. Uvědomil jsem si v tu chvíli, co říká. Počkej, jak to myslíš? I moje rodina? Chtěl jsi je zpátky, dostaneš je. Ale jen na chvíli. Pak budete do jednoho mí. Taková je cena. Až vás budu mít všechny tři, určitě vymyslím ještě kreativnější způsob, jak do vás šťouchat a šťouchat. Vsadím se, že by si teď přál, aby byl život jednoduchý jako v nějakém podělaném sitcomu. Viď, Jacku? Tíchal jsem přirývaně. Srdce mi přitom začalo bušit do hrudi. Co jsem to pro boha udělal? Uklidni se, Jacku. Běž domů a užívej si své rodiny, dokud můžeš. Ten muž? Nebo co to vlastně bylo? Rozloučil se a vyšel z hotelového pokoje. Ale ne dřív, než se naposledy otočil. A strašlivě se na mě zašklebil. Brzy se uvidíme, Jacku. Bylo mi potěšením s tebou obchodovat. Fascinuje mě spící mysl, konkrétně noční halucinace, kterým říkáme sny. Proto si vedu deník, do kterého zaznamenávám každou myšlenku, která mi v noci projde hlavou. Každý den si nastavím alespoň jeden budík, to abych se mohl probudit během svých REM cyklů a vzpomenout si na své nejvelkolepější sny. Občas se mi stane, že znova usnu. Ale většinou to stíhám. Je to poučná zkušenost. A zatím jsem svými nočními dobrodružstvími naplnil tucet zápisníků. Kromě katalogizace svých snů, tento fenomén i studuji. Prozkoumal jsem všechny dostupné příručky o spánku a zhlédl nespočet dokumentárních filmů. Na střední škole jsem dokonce absolvoval volitelný předmět, nazvaný noční fantazie. Pod tím si nepředstavujte nic divného. Na škole to však vydrželo jenom jeden semestr, jelikož náklonost k tomuto tématu nezdílelo dost studentů. Jinými slovy, většinu mého bdělého života pohlcuje spánek, ať už v takové nebo makové podobě. V touze po dalších znalostech o tomto tématu jsem nedávno prozkoumal rozsáhlou sekci místních autorů, které nabízela místní knihovna. Doufal jsem, že najdu knihu o snech, kterou jsem snad ještě nečetl, jelikož jsem se ten den vypravil do části knihovny, kde jsem ještě nevkročil. Byl to riskantní pokus, ale byl jsem ochoten ho podstoupit ve jménu výzkumu. Poté, co jsem se prokousal množstvím románů vydaných vlastním nákladem, jsem náhodou narazil na jeden titul literatury faktu, který mě i docela zaujal. Taktika spánku. Cvičení pro odpočatou mysl, kterou napsal Jack Greywood. Reklama na zadní straně byla neurčitá a připomínala své pomocnou knihu a citáty jako Přiznejte tajemství dobrého nočního odpočinku a ukojte nenasytnou chuť své mysli k lepšímu porozumění. Nebyla to ta kniha o snech jako takových, ale vzbudila můj zájem. Když jsem se do knihy ponořil, zjistil jsem, že je mi bližší, než jsem původně myslel. Byla plná kapitol týkajících se lucidního snění, meditace a dokonce i náměsíčnosti. Většinu obsahu jsem již znal, ale ukázalo se, že je to docela příjemné čtení. Až poslední kapitola mě docela zaskočila. O tom vám řeknu za chvilku. Kapitola 16.
jak opustit své tělo. Nejedná se o mimotělní zážitek. Jak je uvedeno v kapitole 8. Mimo tělo, mimo postel. Věřím v mimotělní zážitky, ale považuji je jen za jinou formu snění. To, co se vám chystám prozradit, je něco úplně jiného. Není to ani mimotělní zážitek, ani žádný jiný stav snění. Jedná se o způsob, jak skutečně opustit své tělo s využitím spánkové paralýzy jako katalyzátoru. Než proberu podrobnosti, rád bych prošel několik předpokladů. Abyste to mohli zvládnout, musíte být bdělí v lucidním snění. Tím mám na mysli, že musíte mít lucidní sny pravidelně a udržet si v nich luciditu po dlouhou dobu. Pomůže vám také, když dokážete snadno manipulovat s prostředím snu. Pokud se vám lucidní sny zdají jen příležitostně, budete muset svou mysl trénovat, aby se vám zdály častěji. Viz kapitola číslo 6. Jak se stát lucidním chodcem. Pokud však nejste schopni lucidního snění, pak tato technika není pro vás. V tom není absolutně nic osobního. Jednoduše vám chybí nástroje potřebné k odchodu. Dalším požadavkem je spánková paralýza. Většina z nás ji někdy zažila, ale nesmírně vám pomůže, pokud ji budete zažívat pravidelně. Ve spojení s jasnozřivostí a soustředěnou myslí je spánková paralýza jedinou cestou. Jak se tak říkajíc dostat z vlastní kůže? Víceméně je to vše, co potřebujete z hlediska mentálních schopností. Je to bonus navíc, pokud jste prožili mimotělní zážitek nebo lucidní sen iniciovaný bděním. Viz kapitola 7. Probuzení do spánku. Nyní přejdeme k té zábavnější části. Vyložím vám ji krok za krokem, po němž bude následovat podrobnější vysvětlení toho, co můžete očekávat. Mějte na paměti, že vaše výsledky se mohou lišit. Krok první. Usínejte na zádech v šikmé poloze. Může to být na lehátku nebo na sedadle v autě, ale vaše tělo musí být šikmo vzhledem k úrovni země. To je jediný způsob, jak se mi to kdy podařilo. Z toho či onoho důvodu hraje asi roli gravitace. Krok druhý. Dosáhněte spánkové paralýzy. Toto je spíše vyčkávací hra než krok, protože není úplně možné ho provést podle libosti. Když už k ní dojde, je klíčová lucidita. Musíte si být vědomi, že jste ve stavu spánkové paralýzy a nebát se své nepohyblivosti. To je tak jeden ze způsobů, jak se hodí být lucidním chodcem. Třetí krok. Jakmile jste ochrnuti, pokuste se pohnout nohama. Pokud jste ve správné poloze, alespoň jedna z nich by měla být pohyblivá. Pokud nemůžete pohnout ani jednou nohou, budete muset začít znovu a experimentovat nakláněním sedačky v různých polohách. Krok čtvrtý. Po uvolnění jedné nebo více nohou se pokuste uvolnit ruce. Budou neuvěřitelně stuhlé a neměli byste s nimi být schopni pohnout, ať už se snažíte sebe víc. Poté byste měli ucítit ostré bodnutí v hlavě. Nelekejte se, nejde o žádnou mozkovou příhodu. Je to zcela normální a je to nutné k tomu, abyste mohli z těla odejít. Krok pátý. I když je to obtížné a namáhavé, snažte se uvolnit paže. Přitom se snažte rozhýbat i zbytek těla. Do boje s paralýzou dejte všechno, co máte. Hlavně znovu neusínejte. Šestý krok. Jak budete zápasit se svou myslí a tělem, pocit píchání v mozku bude narůstat. Nebude bolestivý, ale bude vám způsobovat velké nepohodlí. Dovolte tomu, aby se tak stalo. Jak bude ten pocit narůstat, začnete cítit, jak se vzdalujete od svého těla. Nebraňte se tomu. Vaše mysl je jako gumička. Bude se chtít odrazit od místa, kde je natahována. Nedovolte jí to. Následujte proud odchodu. Oceníte-li soustředění své mysli a budete-li se do puntíku řídit těmito pokyny, úspěšně opustíte pozemský pytel na maso a odemkne se vám zázrak mysli, k
který lidstvo teprve začíná chápat. No a to je podstata oné věci. Autor dál říká, že svět, ve kterém se ocitnete po odchodu, bude skrývat určité rozdíly oproti tomu, kde jste začínali. Bude se sice zdát podobný, téměř ve všech ohledech, ale bude zcela prostý jakýchkoliv forem života. Navíc se nic nepohne z místa. Všechno zůstane na svém místě, tak nehybné, jak jen to jde. Poté, co autor odhalil delikátní proces opětovného vstupu do vlastního těla, zakončil kapitolu děsivým varováním. Ať už děláte cokoliv, nepřibližujte se k vodě. Byl jsem ohroman. Celá kniha až do tohoto okamžiku byla věcná. A ta poslední kapitola mi připadala jako z nějakého sci-fi románu. Určitě to byla dobrá zábava, ale nedokázal jsem se v tom vyznat. Proč je v jinak seriózní knize taková pseudovědecká kapitola? Prostě to nedávalo žádný smysl. Uplynul asi týden, než jsem se znovu nad knihou zamyslel. Byl téměř čas ji vrátit do knihovny, tak jsem se rozhodl ji přečíst znovu, a to včetně její poslední kapitoly. Ačkoliv mi to připadalo absurdní, váhal jsem nad tím, zda se tomu jednou provždy vysmát, a nebo jestli tomu dám skutečně šanci. Splňoval jsem všechny požadavky a do jisté míry by mě to i pobavilo. Přinejmenším bych mohl říct, že jsem to zkusil sám za sebe. Když už ne z jiného důvodu, tak bych dokázal, že je to blbost. Po zvážení všech pro a proti jsem nakonec podlehl své zvědavosti. Věděl jsem, že to nebude fungovat, ale byl by to malý zábavný experiment, když už nic jiného. Kromě toho jsem měl během epizody spánkové paralýzy dělat co? Něco lepšího? Jediná drobná nepříjemnost spočívala v tom, že bych musel spát na jednom ze svých lehátek, místo v pohodlí své královské matrace. Předpokládal jsem, že je to malá cena za vědecký objev. Tu noc, o které je teď řeč, jsem měl celkem 3 části spánkové paralýzy. Během té první jsem byl příliš grogy. Úplně jsem zapomněl na tu knihu a rychle jsem usnul. Druhá trvala o něco díl a byl jsem schopen si vzpomenout na kroky popsané v poslední kapitole. Mohl jsem jen stěží pohnout jednou nohou a když jsem zkusil ruce, pocítil jsem v hlavě malý, ale znatelný diskomfort. Na zlomek vteřiny mě napadlo, jestli autor na něco přišel. A to mě trochu popudilo. Proč má být někdo lepší než já? Kvůli tomu jsem se strhnutím probudil. Když jsem o té události pak přemýšlel, docela mě to zaujalo. Stále jsem nevěřil, že bych mohl opustit své tělo, ale věděl jsem, že se něco děje. Rozhodl jsem se sklopit lehátko tak trochu dozadu a zkusit to znovu. Tentokrát bych měl nad tím vším lepší kontrolu. No a poslední pokus přišel poměrně rychle. Ještě jsem neusnul, ale moje tělo se na to už připravovalo. To je ono, to je ono, pomyslel jsem si. Než jsem se o něco pokusil, nechal jsem paralýzu plně doznít. Bylo těžké neusnout, ale podařilo se mi to. Tentokrát se mi podařilo získat plnou kontrolu nad levou nohou. Několikrát jsem s ní pohnul sem a tam, než jsem se pokusil uvolnit své ruce. Opravdu se nechtěli pohnout a byly podivně stuhlé. Víc než obvykle. V tu chvíli se ozvalo známé bodnutí. Trhlo to se mnou, ale pokračoval jsem dál. Čím víc jsem se snažil pohnout rukama, tím větší byla bolest. Věřte tomu nebo ne, ale jak jsem pokračoval dál, skutečně jsem cítil, jak se vzdaluje od svého těla. Snažil jsem se vydržet, ale nervy mě přemohly. Na okamžik jsem nad sebou ztratil veškerou kontrolu a byl jsem vmrštěn zpátky do svého těla, přičemž jsem se okamžitě probudil. Tento zážitek mě doslova vyděsil k smrti. Začínalo to být čím dál tím pravděpodobnější, že poslední kapitola Jacka Growooda je nějakým způsobem přesná. Moje zvědavost se proudila do té míry, že jsem pocítil nepřekonatelnou potřebu o tom někomu říct. Naštěstí jsem někoho takového skutečně měl. Byl to můj kamarád Josh. Věří ve spoustu věcí, kterým ani já nevěřím. To způsobuje, že se v mnoha tématech střetáváme. Jednoduše řečeno,
Já jsem většinou skeptik. A on je ten věřící. V jedné věci se však shodneme. A to je naše láska ke snům. Je to jediný člověk, který se o tomto tématu dokáže dlouze bavit. Shodou okolností také splňuje požadavky uvedené v knize. Doufal jsem, že se ke mně připojí a pomůže mi přijít na klub tomu, co se děje. Zavolal jsem tedy Joshovi a všechno jsem mu vykvákal. Byl nadšený, tak nějak jsem věděl, že bude a souhlasil, že se mnou následující večer sedne u mě doma. Podle jeho představ to mělo proběhnout bez problémů. Já jsem tomu ale úplně ještě nevěřil. Byl jsem rád, že mám někoho dalšího, kdo se mnou eventuálně přidá na cestu. Rychle přejdeme k následující noci. Chvíli jsme si povídali. A pak jsem ukázal Joshovi knihu. Po přečtení závěrečné kapitoly se mu rozšířily oči. Nemohl se dočkat, až ji sám vyzkouší. Říkal jsem mu, ať si nedělá velké naděje. Ale už teď mi bylo jasné, že tím je zcela posedlý. Připravení jako vždy jsme se uložili na opačné konce obývacího pokoje. Každý jsme měli své lehátko. Josh pořád mlel a vtipkoval o tom, že tohle je první noc, kdy budeme spolu spát. Hodil jsem po něm polštář. A pak jsme spolu vyrazili na cestu. Spánek už byl téměř za dveřmi. V tu chvíli se začaly vyvíjet věci bizarně. Neměl jsem ani jediný náznak spánkové paralýzy. Nakonec jsem se po několika hodinách spánku probudil. Všiml jsem si, že Josh tvrdě spí. Potřeboval jsem na záchod. A tak jsem prošel kolem něj, abych se dostal na záchod a zakopl jsem přitom o jeho nohy. S velkou ranou jsem dopadl na podlahu. V tu chvíli jsem se rychle otočil, jen abych zjistil, jestli se Josh neprobudil. K mému překvapení to s ním ani nepohlo. Věděl jsem, že spí tvrdě. No ale vzhledem k tomu rozruchu by se měl probudit přece i on. Začal jsem se bát a zavolal jeho jméno. Žádná reakce. Zkusil jsem s ním tedy zatřást. Nic. Uchopil jsem jeho zápěstí. Zkontroloval jeho puls. Byl tam, ale byl slabý. V tu chvíli jsem začal panikařit. Vběhl jsem do svého pokoje. Popadl jsem telefon a snažil se zmáčknout tlačítko pro volání. Když jsem se chystal vytočit číslo 911, uslyšel jsem z vedlejšího pokoje hlasitý nádech, jako když se potápěč vynořuje na vzduch. Vyběhl jsem tam, jak nejrychleji jsem mohl. A k mé radosti byl Josh vzhůru. Podíval se na mě s vytřeštěnýma očima a pak řekl: kámo, ono to fakt fungovalo, do prdele. Byl jsem ohromený. Ne jednou jsem se ho zrovna zeptal, jestli si tím vším je jistý. Jenže mezi jeho pevným přesvědčením a tím slabým tepem před chvílí mi nezbývalo, než mu uvěřit. Zdálo se, že kniha nelže. Strávili jsme několik dalších hodin povídáním. Po opuštění těla se Josh ocitl v mém obývacím pokoji. Všechno bylo naprosto nehybné. Vzduchem se nevznášelo ani smítko prachu. Josh si také všiml, že jeho tělo je průsvitné, mléčně bílý obrys jeho dřívějšího tvaru. Pokusil se otevřít dveře do mého domu, ale klika se neotáčela a dveře se nechtěly ani pohnout. Chvíli mu to prý trvalo, ale pak zjistil, že jeho nová podoba mu umožňuje cestovat skrze zdi. Josh mi dál vyprávěl, že svět venku byl úplně jiný než ten náš. A říkal, že je to jako kdybyste měli na obraze zvýšený kontrast. Díky tomu a statičnosti všeho si připadal jako uvězněný na fotografii. Snažil jsem si to tak nějak představit, ale věděl jsem, že to musím vidět na vlastní oči. Naplánovali jsme si, že si lehneme na lehátka a zkusíme tam vstoupit spolu. Navzdory tomu všemu zrušení se mi tu noc podařilo uskutečnit první úspěšný odlet. Josh už na mě čekal v pokoji, hned vedle svého spícího těla. Vidět se takhle bylo samo o sobě fascinující. Ale já jsem ze všeho nejvíc toužil vidět svět venku. Svět, kde nás čeká dobrodružství a všechno to objevování. Několik týdnů Josh přespával u mě. Objevovali jsme zcela nový svět. Trávili jsme tam snad celé dny. Bylo to zábavné a přímo návykové. Zvědavost nás zanalhadal.
Chtěli jsme se o té zvláštní říši, kterou jsme objevili, dozvědět víc. Teď vám jen řeknu ještě pár věcí, které jsme během našich výletů zjistili. Světlo tam bývá pořád stejné. Podle předmětů a budov ve výšce očí to vždy vypadá, že je okolo poledne. Ale obloha je tak černá a plná hvězd. Je to zvláštní nesoulad, který ani nedokážu vyjádřit svými slovy. Další věc. Staršími budovami se nedá projít. Nejsem si jistý, proč. A taky, nejsou tady žádné formy života. Přesně jak uvádí kniha. Dokonce ani zvířata nebo hmyz. Zvuk se koupe v lehké ozvěně. Musí nás být slyšet na míle daleko, když s Joshem mluvíme. Taky se tam dá usnout. Ale nebudou se vám zdát sny. Pokud se vzdálíte příliš daleko od svého světa, narazíte na nějakou neviditelnou zeď. Nejde jí projít. Čas v reálném světě neplyne, když jste pryč. Asi po měsíci úspěšných odchodů se ale věci změnily. Čím víc jsme to místo prozkoumávali, tím nepříjemněji jsem se cítil. Pořád se mi zdálo, že nás něco pozoruje, i když kolem nikdo nebyl. Josh byl pravý opak. Naše noční dobrodružství se pro něj stávala takovou rutinou, že už se v tom světě začínal nudit. Pořád mluvil o vodě a o tom, jak by si chtěl zblízka prohlídnout rybník u hlavní silnice. Připomněl jsem ale Joshovi autorovo varování, ale nepřišlo mi, že by ho to jakkoliv vyvedlo z míry. Nakonec ho jeho zvědavost přece jen přemohla. Jednou v noci, když jsem opouštěl své tělo, nebyl Josh nikde k nalezení. Napadlo mě, že možná ještě ani neodešel, ale do té doby mě vždycky předběhl. To mohlo znamenat jediné. Prošel jsem stěnami svého domu, běžel k nedalekému rybníku. Josh stál na konci mola, které místní obyvatelé používali k rybaření v reálném světě. Zakřičel jsem na něj. Joshi, co to děláš? Všechno je v pořádku, vidíš? Není se čeho bát. Je to jenom voda. Díval jsem se, jak Josh sáhl dolů a dotkl se hladiny rybníka. Zčeřila se. Zježily se mi chloupky na zátylku. Voda neměla nijak reagovat. Byli jsme tam celé týdny a neviděli jsme, že by se cokoliv pohnulo. Vždyť i vzduch byl nehybný. Zmateně jsem se vydal směrem k Joshovi. V tu chvíli zvedl ruku nahoru. Stejně ohromený jako já. Když ruku stáhl zpátky, vlnění se rozšířilo. Spolu s ní malá část vody potemněla. Po několika okamžicích se z černé tmy něco natáhlo. Byla to ruka. Chytila ho ruka. Natáhla se nahoru. Chytila Joshe za nohu a škubla s ním dolů. Sjel nohama napřed do vody a držel se mola jako o život. Když vykřikl, rozběhl jsem se k němu. Než jsem se dostal do půlky cesty, viděl jsem, jak mizí ve vodě. Uběhl jsem zbytek cesty, ale tma už se vytratila. Všechno v okolí se vrátilo do normálu. Můj nejlepší přítel byl v tu chvíli pryč. Ve stavu paniky vyvolané strachem jsem utíkal od toho místa pryč. Chtěl jsem Joshe zachránit, ale nevěděl jsem jak. Navíc jsem cítil, že kdybych se znovu dostal do svého těla, možná bych ho našel, probuzeného v reálném světě. Bylo to zbožné přání. Nic jiného mi však nezbývalo. Tohle zbožné přání se rozplynulo, když jsem se probudil. Josh byl stále v bezvědomí. Snažil jsem se. Opravdu jsem se snažil, ale nemohl jsem ho probudit. Nakonec jsem zavolal záchranku. Odvezli ho na nosítkách. Doktoři říkali, že je v koumatu, ale nedokázali rozeznat, co ho způsobilo. No, a to je všechno. Jsem z toho, co se stalo, úplně na dně. Zkoušel jsem Joshe v nemocnici navštívit, ale nedokážu se podívat do očí jeho rodičům. A ti tam jsou pořád. Místo toho chodím k rybníku v reálném světě a doufám, že tam nějak najdu odpovědi.
Nakonec ale nacházím jen další otázky. Ty mi nedávají spát. Spolu s opakující se noční můrou, v níž se mi přehrávají události onoho dne. Zkoušel jsem se tam vrátit, ale marně. Něco mě drží zpátky. Možná je to strach. Ten svět je jako fotografie. Nehybný snímek místa, které byste neměli nikdy spatřit. Okamžik zamrzlý v čase s odstraněnou vrstvou reality. Něco tam musí žít. Navzdory této pravdě cítím potřebu ponořit se zpátky a přivést zpátky svého přítele. Nedbal autorova varování, ale já jsem ten důvod, proč se do toho světa vůbec dostal. Já jsem důvod, proč se nemůže probudit. Musím se tam pro něj vrátit. Víš, možná by bylo světu lépe bez tebe. To byla slova, která bych od svého terapeuta opravdu nečekal. Až do té chvíle byl vždycky na mé straně, navzdory mým chybám, které tvořily mou povahu. Tu a tam jsem měl myšlenky na sebeodstranění, ale někdy jsem to neměl v úmyslu udělat. Všechno jsem to víceméně sdílel s doktorkou Cavanwoodovou. Její uklidňující hlas a moudrost mě dokázali snadno rozptýlit. Reciprocita mě tak nikdy ani nenapadla. Počkejte, doktorko, jak tohle myslíte? Zmateně jsem se zeptal. Sáhla do svého stolu. Vytáhla z ní brožuru a podala mi ji. Víš, Jacku, lidi ti nerozumí. Jsi opravdu výjimečný. Nech je tady žít v jejich nevědomosti. Pro tebe existuje lepší místo. A je na čase jít dál. Byla to jakási brožura Příští svět. Měl to být ráj posmrtného života, vybavený krásným nadpozemským kouzlem a šťastným společenstvím, které by zahambilo i nebe. Aspoň to tak podle obrázku vypadalo. Byl jsem zmatený, ale zaujalo mě to. Co přesně to je? Zeptal jsem se. Tohle je naše řešení. Místo, kde můžeš žít beze strachu a obav. Jak jako řešení? Vytáhla ze zásuvky obálku a vyprázdnila mi ji do volné ruky. Obsahovala stříbrné náčiní. Odejdi dnes večer, Jacku. Použij k tomu tohle. Portál se ti otevře a ty odcestuješ do jiného světa. Věř mi, bude to pro tebe nejlepší. Doktorka Cavanwoodová se nikdy netvářila tak vážně. Mezi mou přiznaně nalomenou psychikou a intenzivní důvěrou, kterou jsem se s ní během let vytvořil, jsem k ní měl až nezdravé pouto. Cokoliv mi řekla, abych udělal, jsem bez otázek udělal. Cokoliv mi mohla říct. Například, ať skočím z nejbližšího mostu. Já bych to udělal, jen abych ji uklidnil. Byl jsem naprosto zlomený. Dobře, doktorko, když to teda říkáte. Žádná další slova už nepadla. Jen mi gestem naznačila, abych odešel. A pak se otočila na židli čelem ke zdi. Lhal bych, kdybych netvrdil, že se mnou náš podivný rozhovor neotřásl, ale přesto jsem přistoupil na její podmínky a odešel, čímž jsem opět svěřil svůj život do jejich rukou. Racionální uvažování byl luxus, který jsem už mnoho let neužil. Tu noc jsem se v omámení jako zombie připravoval. Poslal jsem patřičné nejasné zprávy na rozloučenou té části rodiny, kterou jsem ještě měl. A poslal jsem svého domácího mazlíčka, kocoura Harveyho, ven, aby se volně potuloval s toulavými zvířaty v okolí. S tím jsem se odvážil do své ložnice. Zhasl jsem světla. Lehl si do postele a pustil se do toho. Ušetřím vás detailů samotného aktu. Jen vězte, že to zdaleka nebylo příjemné. Zatímco jsem ležel v kaluži teplé tekutiny a čekal na svůj věčný spánek, ničeho jsem si všiml. Zrak se mi začínal rozmazávat, ale viděl jsem postavu u nohou postele. Byl to muž zahalený do tmy. Stínová socha, kterou do místnosti namaloval neviditelný štětec.
Jediný paprsek měsíčního světla načrtl jeho postavu a umožnil mi zahlédnout některé jeho rysy. Měl šedivé vlasy a vypadal asi tak na 50 let. Tělo mu zakrýval oblek, který byste mohli vidět ve skříni váženého profesora. Přes obličej měl šibalský úsměv, který se mu táhl od ucha k uchu. Ačkoliv jsem byl na pokraji smrti, stále jsem se bál. Jeho přítomnost mě vyděsila. Bušení v hrudi bylo jediným pohybem, který jsem ve svém zraněném stavu dokázal vyvolat. Byl jsem nucen v agonii sledovat, jak muž otočil hlavu vzhůru a otevřel ústa do kořán, jak jen to bylo v lidských silách. Z jeho úst a očí se do stropu vyvalilo bílé světlo. Výbuch prorazil střechu a s největší pravděpodobností vyřízl díru do noční oblohy. Dům kolem nás se otřásl a naše okolí se najednou proměnilo. Už jsem neležel v posteli. Byl jsem v bílém pokoji, vyléčený ze zranění, které jsem si způsobil sám. Když jsem vstal na nohy, prohlédl jsem si okolí. Přede mnou byl bílý stůl. Za ním dvoje dveře po obou stranách. Naproti mě stál muž, který měl stále zakloněnou hlavu. Světlo se už však rozptýlilo. Po chvíli nebo dvou sklopil pohled, aby se setkal s tím mým. A pak se usmál. Omlouvám se, že jsem vás vyděsil. Bylo to nutné kvůli přechodu. Prosím, posaďte se. Muž mi pokynul, abych se posadil ke stolu. Poslechl jsem ho, ale zůstal samopatrný. Posadil se naproti mě. Víte, jsem tady, abych ověřil vaši způsobilost. Obvykle, když je smrtelník zabit artefaktem z nového světa, pokračuje bez problémů dál. Když to však udělá úmyslně sám sobě, je k dokončení procesu zapotřebí posudek. Dává vám to smysl? Byl jsem ohromen. Doktorka Cavanwoodová mluvila pravdu. Příští svět byl skutečný a já byl připraven zaujmout v něm své místo. Doufal jsem v lepší svět. Tak jsem přikývl. Dobře tedy. Můžeme začít. Muž mi podal prázdný list papíru a plnící pero. Odpovídejte prosím pravdivě. Papír pozná, když budete lhát. K mému úžasu se na stránce objevily otázky. Když jsem napsal odpověď, inkoust zmizel a objevil se další dotaz. Některé z otázek byly normální. Ptali se na všední osobní informace, zatímco jiné zkoumali odpovědi na mé jednání v hluboce podivných scénářích. Jako například, kdybyste si mohl vybrat, nechal byste si raději odstranit kůži anebo svou duši. Připadalo mi to jako zkouška, na kterou jsem se nemohl dostatečně naučit. Když bylo vše řečeno a hotovo, odevzal jsem mu papír. Muž si nasadil staromódní brýle, prohlédl si ho od zhora až dolů. Jakoby to, co jsem napsal, stále platilo. Oh bože, tohle není dobré. To vůbec není dobré. Zmateně jsem se na něj podíval. Co se děje? Doporučila vás jistá Elizabeth Cavanwoodová? Ano, je v tom nějaký problém? Víte, nedávno jsme doktorku Cavanwoodovou upozornili na porušení jednoho z našich posvátných pravidel. Ona je někdo, komu říkáme sběratel. Tak teď jsem byl zmatený. Sběratel? Ano, sběratel. Poslal na onen svět už mnoho pacientů v naději, že jim uleví od bolesti. Sběratelé jsou většinou od přírody zlovolní. Zabíjejí nevinné lidi našimi artefakty a živí se energií, která se při tom činu vyloučí. Ona je ale jiná. Její úmysly jsou morálně správné, ale její činy jsou přesto v rozporu s naším kodexem chování. Dokonce zašla tak daleko, že rozdává neschválené tištěné materiály, které odhalují důvěrné informace o tomto místě. Co přesně to pro mě znamená? Muž se zatvářil těžce zklamaně. Bohužel, vzhledem k jedinečným okolnostem vašeho odchodu ze země, jste považován za nezpůsobilého k pobytu na onom světě. Místo toho budete nyní eskortován do jiného světa. Do jiného světa? Jak to myslíte, kde to je? Muž nenabídl žádnou odpověď ani útěchu.
Během několika vteřin mě neviditelná síla zvedla ze židle a přišpendlila k povrchu stolu. Muž stal ze židle a vytáhl z nitra saka podivně vypadající dýku. Pokoušel jsem se vyprostit, ale nebylo to nic platné. Ostrý hrot mě jemně pohladil po kůži. Vnořil se do mého trupu těsně pod srdcem a napsal písmeno X. Najednou jsem se ocitl v bezvědomí. Když jsem se probudil, kolem mě byla nekonečná černá prázdnota. Zvedl jsem se a zoufale se snažil najít ve tmě alespoň kousek světla. Tato snaha však byla marná. Ohlížel jsem se ve snaze zachytit cokoliv ve svém zorném poli, ale nic jsem neviděl. Než jsem se nadál, byl jsem opět přišpendlený na místě, roztažený na podlaze před sebou. Nad hlavou se mi rýsovaly stínové postavy. Spolu s nimi se ozývaly hlasy, tři zřetelné šepoty ve tmě. Vypadá to jinak než ti ostatní. To ty ale říkáš o každém člověku. Všichni jsou jiní. Připravím fragmentor. Jakmile bude zkoumání dokončeno. A proč se s tou věcí vůbec obtěžujeme? Tady přece nemůžou umřít. Je to pro ně jen mučení. Nezapomínej na svůj výcvik. Úzkost je energie, která pohání náš svět. Je to daň, kterou platíme výměnou za studium těchto tvorů. To asi dává smysl. Kdo z vás by chtěl provést první řez? Mohu já, dozorce? Byl by to můj první. Tady máš. Jen si uvědom, že musíš vést řez rovně. Jeho forma se v opačném případě roztříští příliš brzy. A budeme muset čekat příštích 1000 let, než se znovu vytvoří. Ani si nedokážu představit, co by ta bytost za takovou dobu zažila. Jsem si vědom rizika. Věřím, že jsem připraven. Výborně. Tak tedy můžeme začít. Jeden ze stínů po mně sáhl. Křičel jsem, co mi plíce stačily. Strach se dostavil naplno. Už jsem si nepřál být mrtvý. K tomuhle jsem se přece neupsal, když jsem si ten stříbrný kov vrazil do těla. Slepě jsem plnil přání doktorky Cavanwoodové. Přesto jsem tajně doufal, že mi posmrtný život nabídne nějakou útěchu. Klidnou existenci. Osvobozenou od myšlenek a vzpomínek, které mě trápily na zemi. Tohle bylo něco mnohem zlověstnějšího. Pravda, kterou jsem nikdy nechtěl ani poznat. Než se se mnou stačil stín spojit, upadl jsem do hlubokého bezesného spánku. Místnost znovu naplnily hlasy. Pane bože, ten člověk ztratil příliš mnoho krve. Chvíli jsem byl při vědomí. A chvíli zase ne. Prosím vás, nestůjte tam a přineste někdo defibrilátor. Měl jsem rozmazané vidění. Kolem mě se objevily jakési tvary, ale nedokázal jsem rozeznat nic zřetelného. Je zpátky. Přineste někdo adrenalin. Nemohl jsem si pomoct. Nemohl jsem zůstat déle při vědomí. Nezbývalo mi nic jiného, než podlehnout únavě a nechat se unášet. Probudil jsem se v jasně osvětlené místnosti. Byl to jakýsi nemocniční pokoj. Podíval jsem se dolů a uviděl jsem obvazy, které zakrývaly stopy, které jsem si udělal nástrojem, který mi darovala doktorka Cavanwoodová. Zdálo se, že jsem nějakým způsobem naživu. Mohla to být jen noční můra? Z mého přemýšlení mě vytrhla sestra. Výborně, jste vzhůru. Vy jste ale šťastný člověk. Včera jsme o vás málem přišli. Ještě, že jsou v téhle nemocnici jedni z nejlepších doktorů na světě. Zpátky se mi nabídl jen polohůsměv. Možná to bude znít divně, ale můžete mi prosím něco říct? Jsem stále naživu. Tohle není posmrtný život. Zasmála se. Samozřejmě, že ne. Přešel jste své zranění, ale jen o vlázek. To asi znamená, že tu s námi ještě nějakou chvíli zůstanete. Smála se přitom, ale tvářila se ustaraně.
Víte, nepřísluší mi to tu vytahovat a nemusíte o tom se mnou mluvit, pokud nechcete. Ale potřebuju se zeptat. Vaše zranění vypadala divně, nekontrolovaně. Což možná u těchto typů případů je běžné, ale... Zaváhala, jestli má pokračovat. Co přesně vás zajímá? Povzdechla si. A pak to ze sebe dostala. Opravdu bych neměla vyzvídat. Ale proč jste do sebe vyryl písmeno X?